Dobrý den, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je opět po čase předseda hnutí SPD, pan Tomio Okamura. Tomio, vítej tady opět po čase u nás ve studiu. Ano, dobrý večer vám i posluchačům Svobodného rádia. V první řadě bych začal asi tím, co nás teď nejvíc trápí. Přečetli jsme si, že se bude jednat o povinném, takovým jakoby povinném očkování vakcínou proti koronaviru. Já se teda nenechám očkovat, i kdybych měl nic zavřít. Ale bude se to projednávat. Oni chtějí za prvé, jsou tam dva zákony, aby nějaký ústav národního zdraví bez rozhodnutí vlády, bez souhlasu sněmovny si klidně udělal zavření České republiky, ten lockdown. A za druhý se bude jednat o tom, že bychom měli mít všichni povinný očkování. Tak jak to vlastně je, jak se k tomu staví SPD? Jasně, tak já to vezmu odzadu, protože o tom zákonu ohledně očkování se bude hlasovat ve sněmovně zítra. Tak jsem zvědavý. Takže je to aktuální. A samozřejmě v tom zákoně vůbec to, jak si to vláda představuje, tak skutečně umožňuje určité omezení ústavních práv občanů, ústavou garantovaných práv, pakliže byste se neočkovali. Jo? Takže aby byl zvýhodněn ten, kdo by se naočkoval. No a pro nás je to samozřejmě úplně nepřijatelná záležitost, protože my si myslíme, my v SPD jsme přesvědčeni, že by to očkování mělo být dobrovolné a v žádném případě nepovinné. A je to vysoce aktuální věc, protože dneska poslankyně SPD naše, Karla Maříková, interpelovala jak premiéra Babiše, to běželo i na ČT24, ta její interpelace přímým přenosu, a následně ještě teď podvečer nebo pozdní odpoledne interpelovala v přímém přenosu ještě taky ministra zdravotnictví Blatného. A právě se na to ptala a tlačíme na to, aby to očkování nebylo podmíněno nějakými výhodami či nevýhodami pro ty, kteří se nechají očkovat nebo se nenechají očkovat, a hlavně, aby už na základě toho zákona v žádném případě nebylo možno uložit tu povinnost. No, a sankce. No jasně, a ta odpověď byla opravdu velmi vágní. My jsme natáčeli před chvílí s Karlou Maříkou video, takže se k tomu přímo vyjadřuje i na mém Facebooku a na mém YouTube kanálu. A vlastně ten ministr Blatný nedokázal dobře odpovědět a vysvětlit to. Což samozřejmě vzbuzuje další dohady. Právě proto Karla Maříková obratem připravila pozměňující návrh zákonů za SPD. Podepsali jsme ho všichni poslanci SPD. Kde víceméně už explicitně ve dvou větách říkáme, že to očkování skutečně má být dobrovolné. To je speciální zákon na očkování na COVID jenom, jo? Jenom abych to řekl. To není nějaký všeobecný zákon. A vláda ho tlačí v takzvané legislativní nouzi, aby byl přijat už během zítřejšího dne. A takže my jsme připravili pozměňující návrh, o kterém se zítra bude hlasovat celá sněmovna. Za prvé, aby to očkování bylo dobrovolné, a za druhé, aby v případě, že někdo to očkování nechce absolvovat, tak aby mu nebyly omezeny ústavou dané svobody. To je například svoboda pohybu, že? Ano, ano, jako ano, jo. Ano. A další prostě v ústavě je garantováno třeba soukromý majetek, takže dám příklad, kdyby třeba chtěli někomu znemožnit přístup do provozovny nebo podnikání, protože se nenechal očkovat, tak prostě nemůže jít do práce, třeba do své firmy, no tak to prostě nejde, jo. Z našeho pohledu teda. Takže se o tom zítra bude hlasovat. Takže to jsem se tady vyjádřil, uvidíme, jak to bude po zítřku. Samozřejmě budu o tom informovat i na svých sociálních sítích zítra. A držte nám palce, a už si Karla Maříková, už si to dneska jakoby trošku ťukala ty ostatní strany a vysvětlovala i poslancům a dalším. Jak to je, jak to vypadá u těch ostatních stran ve sněmovně? No právě, že je to takový rozpolcený, že ona jim vysvětlovala, že ona vlastně tam lobovala za ten náš pozměňující návrh a říkala, helejte, ale vy když říkáte, že to nemá být, že to má být dobrovolný a že nemají být omezení svobody, tak přeci byste měli hlasovat pro náš pozměňující návrh. Teď my vlastně nezasahujeme vůbec do toho zákona, jenom upřesňujeme tam jednu pasáž, aby to opravdu bylo pouze dobrovolné a nebyly omezené ústavní svobody občanů. No a jestli pro tohle to nebudou zítra někteří poslanci hlasovat, no tak víceméně je nám to úplně jasné, kam to směřuje.
Jo, tak, takže jsme to takhle udělali chytře a uvidíme zítra, tak je nás 19 z 200, uvidíme, kdo se k nám přidá či nepřidá. No a ta druhá tvoje otázka, nebo jestli ještě k tomuhle tomu máš něco? No, k tomu mám jednu ještě jednu doplňující otázku. Takže v případě, že bys váš pozměňovací návrh neprošel, tak by to bylo tím zákonem stanoveno, že ti lidé se budou muset nechat. Ne. Ne, jak by to bylo? Co by ty lidi čekalo? Diskriminace. Je to tam, přesně, je to tam vlastně napsáno tak, ne tak exaktně, jako my to máme v tom pozměňovacím návrhu, že to podle našeho názoru vytváří prostor právě proto, aby docházelo k diskriminaci těch, kteří se nebudou očkovat. Jo? Aby vznikly vlastně dvě kategorie občanů, ti, co se nechali očkovat a ti, co ne. A ti, co se nechají očkovat, aby měli větší práva než ti, kteří se nenechají očkovat. Takže to je v rozporu s ústavou. Takže, no, tak oni to dělají chytře, že jo? To znamená, že my právě jsme připravili ten pozměňující návrh, tak jsou to dvě věty, v podstatě jenom ale vycizilovaný s právníkama, aby nedošlo k pochybám vlastně, jo? Že to skutečně dobrovolné a že skutečně nemůžou být omezeny ústavní svobody. Takže skutečně pakliže vláda naznačuje to, co naznačuje teď po tlaku, který vytvořilo SPD, tak by přeci neměl mít problém. Už dneska na základě toho, když Karla Maříková, naše poslankyně SPD, interpelovala jak ministra zdravotnictví, tak pana premiéra, a hlavně šlo potom o ministra zdravotnictví, protože pan premiér se vždycky jenom vymlouvá, a když zjistí, že to je mediálně špatně, ale k tomu se dostanu právě v té druhé otázce, Tak samozřejmě pan ministr Blatný dal neurčitou odpověď dost dneska Karle Maříkovi, takže to nás znovu znejišťuje. Jasně. Proto se ukazuje, že je správný, že ten náš pozměňovák vlastně podáme a že se o něm bude hlasovat a že si nalijeme čistýho vína a uvidíme jak se na to bude stavět tak. Ta ostatní. A teďka k tomu dotazu druhýmu, co jsi říkal, že vláda přišla s novelou zákona o veřejném zdraví, ovšem s jinou novelou, než o které mluvíme my v SPD dlouhodobě, s jiným obsahem, to je sice ten stejný zákon. Ale přišli s vlastní novelou, kde teda mění něco jiného, než my jsme žádali. A oni vlastně centralizují, dá se říct jednoduše, oni navrhují centralizovat hygienu. Jo, hygienické stanice. No, to samo o sobě není úplně špatně. Není. Tak a mě trošku mi připadalo, že mě malinko nepřesně citovali v úterý večer zprávy a takhle, protože se mě na to ptali na tiskové konferenci a pak to ocitovali někde na Nově podobně. Naštěstí to citovali tak jako, že řekli, že já jsem říkal, ano, má to určitou logiku, ta centralizace, ale vadí mi, že tam není kontrola sněmovnou. Tak. Takže naštěstí v té větě zaznělo teda obojí, byť já jsem odpovídal širšeji, já to teď řeknu. Podívejte se, dneska je problém ten, a to skutečně, protože já jsem absolvoval od jara spoustu jednání na úrovni já, ministři, premiér, předsedové ostatních opozičních stran a tak dále. A skutečně tam došlo k problému, a to se vůbec netýká covidu, teda musím říct, že dnes jsou tak že ty krajské hygienické stanice dneska mají ze zákona, což nikdo nevěděl v podstatě, jako nebo protože jsme se s tím nesetkali v našem volebním období ještě, že jsou tak nezávislé vlastně, že oni v podstatě, když je potřeba něco koordinovat na státní úrovni, jo, a vůbec teďka nemluvme o opatření o covidu, prostě něco na státní úrovni, tak oni vlastně ty ředitelé těch krajských organizací ani nemusí poslouchat. Jo? Oni jsou nezávislí. To znamená, tam se vzbouřil vlastně, tam začal dělat na schvály ten šéf, myslím, plzeňský hygieny a tuším ještě libereckýho kraje, jo, a myslím plzeňskýho. To znamená, vlastně politici, a teďka se odmysleme od vlády úplně, jo. Takže dojde k nějaký třeba katastrofě nebo k nějaký situaci, a to není vůbec o covidu hygienická stanice, že jo? Povodeň jako, třeba. No nebo žloutenka. Žloutenka, ano. No to může být cokoliv prostě, jako tady černý kašel, nebo já nevím, to může být i povodeň. No. A vlastně ti, co za to mají politickou odpovědnost svým způsobem, což jsou politici, tak v podstatě vůbec nemůžou vlastně reagovat, ani tu politickou odpovědnost nemůžou naplnit, protože vlastně ti úředníci si dělají bez jakékoliv odpovědnosti vůči komukoliv, si můžou dělat, co chtějí. Ano. A to vnímám jako teda opravdu nebezpečí určitý, nebo určitou mezeru v zákoně, jo? Protože každý by měl být přeci někomu odpovědný.
A finálně by ta odpovědnost měla být vůči občanovi. I kdyby sebevětší oklikou, finálně by tu odpovědnost měli mít ti odpovědní lidé vůči občanovi. Ať je to skrz volby, skrz referendum, skrz odvolatel, nebo i kdyby to bylo skrz, že jako to je ten současný systém, který mi připadá samozřejmě málo odpovědný, ale pořád občan někoho zvolí do sněmovny, sněmovna někoho zvolí do rady ČT třeba a ta rada ČT potom třeba volí ředitele, tak pořád je to někdo, že vůči někomu je aspoň, sice je to zdlouhavý a jsou tam nějaký zákony mantinely, ale aspoň je tam nějaká vzájemná provázanost směrem k tomu občanovi. Ano. Ale tady se ukázalo, že ty hygienické stanice, ty krajské hygienické stanice, o kterých v podstatě občan za celý svůj život málo kdy vůbec slyší, takže v zásadních okamžicích vůbec nejsou nikomu odpovědní a můžou si dělat, co chtějí. Tak proto vlastně z mého pohledu to určitě k diskuzi je, musím říct tady ten moment, ale hned se dostanu k těm dalším momentům, který už jsou problematický. Takže to nějak centralizovat hygienu do jednoho třeba úřadu, aby nepřibývali úředníci samozřejmě, aby prostě ty stejný úředníky se stejným rozpočtem, jenom aby to mělo prostě, aby byli vůči někomu odpovědní. Jo, i kdyby to bylo tím, že toho centrálního ředitele hygieny jmenuje prostě třeba vláda, která ale zase odpovědná aspoň trošku sněmovně přeci jenom, jako jo, a může se to diskutovat. Jo, jako je to třeba u policejního prezidenta nebo i spoustu dalších pozic, že prostě někdo ho musí jmenovat a někdo ho může odvolat. Tak, takže i ten šéf má nějakou záklopku potom, ten šéf toho velkého státního úřadu, že řekne, no tak když budu blbnout, tak prostě já přijdu o tu sesli. Ale musí to mít nějaký zákonný parametry, aby se zase politicky nezneužívalo. Jo? A to tady není. Jo? Nicméně vláda to navrhla tak nešťastně, ale schválně zase. Ano, protože, schválně. Schválně, a to už zasluhuje tu vrcholnou kritiku a samozřejmě hned jsme to řekli v úterý a hned se k tomu dostaneme, že už premiér se k tomu vyjádřil svým způsobem, jak je zvykem. Oni to sami navrhujou, vláda. No a když zjistil, že lidem se nelíbí, tak se začal vymlouvat, že o tom neví. Jako jo. A že za to může ministr, přitom pan premiér o tom přeci ví, protože to navrhuje vláda a on, že jo. Takže už se zase vymlouvá, jako vždycky, aby nepřišel volební hlasy, takže to opět nemá pod kontrolou, opět mě Andrej Babiš opět zklamal, že místo, aby se přiznal, že to navrhli špatně, tak on vlastně řekl, hejte, já to nemám pod kontrolou, tady se navrhují věci, o kterých nevím. No a pan ministr Blatný ovšem dneska ve sněmovně opět zopakoval, že o tom ví a že ten návrh podává. No takže znova blamáš, jako, že pan premiér říká něco jiného, aby se vymluvil. No a problém je, že oni v tom zákoně skutečně, oni chtějí centralizovat to do jednoho úřadu, ale není tam vůči nikomu ta odpovědnost. Jako jo, to znamená, my chceme. Já když jsem říkal, dobře, centralizujme hygienu, klidně ji centralizujme, ať to má vůči někomu odpovědnost, ale nemůže to rozhodovat nějaký plošný opatření, nemůže rozhodovat ani jeden ministr a už vůbec ne státní úředník. Přesně jo, tak. To prostě nejde. Proto já jsem říkal, dejte tam, že pakliže se budou rozhodovat jakákoliv plošná opatření, musí tam být nejenom souhlas ministra, to je ale málo v tomto případě, ale třeba do 24 hodin to musí zároveň projednat vláda. Ano. A pakliže by to trvalo třeba 14 dní nebo měsíc, teď je to měsíc u nouzového stavu, tak bych chtěl, aby to musela odsouhlasit i sněmovna. Přesně tak. Že jo, a pojďme se bavit za jakou dobu klidně. Jo? Protože ta vláda už je někomu odpovědná. Už je to orgán, který už je pod veřejným drobnohledem samozřejmě, takže se dostává pod tlak, tak to víme. Už je tam i prezident, že jo, jako jo, protože prezident zase může sice na návrh premiéra odvolávat nebo jmenovat členy vlády, ale už je tam další kontrolní mechanismus, kdy zase prezidentovi, kdyby se nelíbilo, tak zase může udělat vládě na schvály různý, takže už i premiér si musí dávat pozor. V zápětí je tam kontrola poslanecké sněmovny by byla, to znamená, tam už jsme i my jako opoziční strany, který můžeme udělat humbuk samozřejmě. Takže a to tam chybí. No právě. Jo, to tam chybí. Jako já jo. Jsem četl takovou analýzu. A to je pro nás velký problém. Samozřejmě. To je pro velký problém. A to je obrovský problém i pro občany a pro naše voliče. Tak. A nejenom jak jsem tak zaznamenal, to je pro občany České republiky, protože nějaký úředník, krajský hygienik, ano. Jo, ten by byl centralizovaný do nějakého státního hygienického ústavu a ten bez rozhodnutí vlády, bez rozhodnutí nebo schválení sněmovny, může klidně lidi zavřít doma. Jo, a řekne, je tady lockdown a nebudete chodit nakupovat, nebudete chodit ven. A může to udělat úředník a to je nesmysl přece. To je absolutně nepřijatelný. Na druhou stranu bych upřesnil možná to, co jste teďka řekl, jo? Že tam jsou taky nuance některé, které jsou důležitý a hodně diskutovaný.
No, rozhodnutí vlády. Ona je to vysoce odborná záležitost. Jo? Takže já bych nechal to rozhodovat klidně odborníky. Ale musí to zároveň, pakliže je to plošná věc, tak by to mělo projednat, jak ministr by se k tomu měl vyjádřit, tak následně vláda. Tak jsem to myslel. Ale já jsem chtěl říct, že já bych ani netrval na tom, aby to v přestihu projednala vláda. Protože najednou třeba fakt může být kalamita najednou ze vteřiny na vteřinu, jo, nějaká, kterou musí řešit hygiena. Takže já ještě bych ji akceptoval, že hygiena něco rozhodne, ale do 24 hodin, ale při vědomí ministra, ale třeba do 24 hodin se k tomu vyjádří vláda. Jo, že to nemusí být přestihu, protože když neodborníci ve vládě mají v přestihu rozhodovat o odborných věcech, no tak to vím, jak to dopadá. Pak je blamáš už od začátku. Ale největší tragédie je, když by o národu rozhodoval nějaký nebolený, neznámý úředník. Přesně, a to je absolutně bez odpovědnosti. Přesně, a o tom my mluvíme tady, proto já okamžitě, jako jsme začali být na poplach, říkáme, to znamená ta určitá centralizace, právě aby se zvýšila ta odpovědnost. Ano. Proti tomu nic nemám, protože vím, jaký jsou s tím teď problémy, že ty krajské hygienické stanice v podstatě vůbec neposlouchají, protože jak už to máte jako ten zákon o státní službě. Jo, jako jo, v podstatě s tím jsou taky různé jako technické problémy teďka. Ale musí tam být ta kontrola, ta odpovědnost, aby to bylo, jak aby se k tomu vyjádřila vláda k těm opatřením, tak sněmovna následně. Tak to si myslím, že k diskuzi potom je, ale ne, jak to navrhují teď, aby úplně lidi bez odpovědnosti, ani je neznáme, kdo to je, ani nemůžu na nikoho ukázat v podstatě. Tak oni tady normálně jenom třeba, jako jenom protože třeba někoho nemají rádi, nebo soused nemá rád souseda, tak mu prostě omezí třeba podnikání a podobně. Ano. To prostě je úplně nepřijatelná záležitost. Jo. Takže v tom se absolutně pochopitelně shodujeme a hlídáme to. No jak víte, Ona se zvedla, že ti promění skáču, že ano. Ona se zvedla vlna odporu nejenom u veřejnosti, ano. Ale i u odborníků, dokonce i ústavní soudci tvrdí jednu, že to je v podstatě protiústavní. No. Takže já se domnívám, a jsem hrozně zvědavý, jak to dopadne, že od toho asi Babiš couvne. No tak, jestli jsi si všiml, když jsme si to říkali před chvílí, že jo? Jo, že Andrej Babiš už dneska začal lavírovat, že jo? Přitom to sami předložila ta vláda. Takže to opět jenom svědčí, že mně vůbec připadá, že Andrej Babiš, nevím, jestli máte takový pocit, že ztrácí poslední měsíce sílu úplně a energii. On se vytratil z médií, i v těch vyjádření mu chybí energie. Já na to mám takovou udělanou analýzu. Evidentně nějaký unavený a evidentně... Já to vidím jinak. A je to vidět i v té práci, protože najednou poslední měsíce už je to opakovaně, že vláda posílá do sněmovny zásadní návrhy, o kterých on neví. Nebo to říká, že to neví. Nebo říká, že neví, protože jsou špatně připravený a nejsou prodiskutovaný. A to se dřív až tak nestávalo, ale teď teda je to jeden takový, a jsou to ale zásadní návrhy, plošný všechno, jo. A není to zdaleka první návrh, tak už tohleto typu. Takže jako vidím tam dost velký oslabení a je to asi nějaká únava už nebo něco, jenže my potřebujeme premiéra, který je naopak plný energie a naopak jako má to 100% pod kontrolou. Slyšel jsem takovou teorii, a teď nevím, jestli je to analýza nebo konspirace, že po novém roce se v rámci té ekonomické krize, která se velice dobře naroubovala na koronavir, takže se chystají pro občany drastická opatření, a Andrej Babiš u toho nechce být. Takže je docela možný, že z nějakého popudu padne vláda. Neslyšel jsi to? No, tak tohle jsem zrovna neslyšel. Přitom Zeman jmenuje úřednickou vládu, padaly tam jména ministr Havlíček. To jsem slyšel, ale slyšel jsem to z jiného důvodu. To jsem slyšel samozřejmě a mám to z první ruky ze dvou míst, jako z těch nejvyšších, které si umíte téměř představit, a ty důvody jsou trošičku jiné. Je to v tom, že já bych to tady až tak neříkal, ale prostě cílem bylo, protože hnutí ANO skutečně oslabují mu preference. Teďka naposledy mělo 28,5. No a hrozí. No což, že ono každý procento je 50 tisíc voličů, jo, jenom při 60% účasti. Jo, to znamená, když vlastně klesne o 3%, znamená, že ztratil 150 tisíc voličů, který reálně přišel k volbám, a to už je dost. No. To znamená, že
že byla to jedna z myšlenek, které, jako které probíhají kuloáry, a já jsem je slyšel samozřejmě při různých jednáních, že aby se Andrej Babiš opět posílil, takže by si požádali o důvěru ve vládě, protože ČSSD a KSČM samozřejmě jsou nalomený, protože mají pod 5%, tak by už nechtěli být součástí té vlády, takže by prezident Zeman jmenoval Petra Fialu, že ty skončil ve volbách druhý. Dokonce, já jsem si šel Havlíčka nebo předsedu šéfa ČSSD. Ne, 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 to má ještě jiný důvody. Petra Fialu by mu to nabídlo, protože skončil ve volbách... To by byl sebevrach. Ne, moment, to přece není pravda, jako musíte mi nechat doříct. To znamená, protože... No a Petr Fiala, protože oni skončili druzí ve volbách před třema rokama, tak by to vlastně... by to vlastně nedokázal sestavit. No. Protože on by se musel domluvit s někým, buď s SPD, to by musel demoblok plus SPD nebo KSČM nebo ČSSD. Tím pádem by Petr Fiala se znemožnil přímým přenosům. Totálně. Protože by ukázal svoji neschopnost a neschopnost se domluvit. Tím, jo, a přitom on se vidí jako, ano, on chce být premiérem po příští volbách do sněmovny, což je příští rok v říjnu. A Bartoš. Pirát. Tak to by, no a jenže on by musel Petra Fialu, že jo, no, jako by to nabín, jako by ho pověřil ze stavní vlády, protože ty skončili druhý. A takže by ho znemožnil přímém přenosu Petra Fialu. Tím, on by to nemohl ani odmítnout Petr Fiala, protože když chcete být premiérem, tak ukažte, jak se umíte domluvit. Znemožnil by ho přímém přenosu pan prezident, tím pádem by oslabil zásadně demoblok. Že jo, protože ten by se ukázal jako nekompetentní se s ostatníma domluvili. Machiavelský řešení, tak, ano. A tím pádem by tedy, protože se demoblok znemožnil, tak by byla jmenována úřednická vláda. Ovšem, důležité je, že Andrej Babiš by dostal půl roku prostor dělat už jenom kampaň. Za půl roku by se zapomnělo na všechny jeho vlastně ty přehmaty, problémy a vlastně to, že vlastně zklamal teďka jako bylo mnoho lidí. A že klesaly preference, věnoval by se už jenom vlastně, v podstatě by byl v opozici taky a věnoval by se kampani, no a příští rok v říjnu by se zpátky vrátil v plné síle a cílem je získat tu 101. Jo? Takže toto byl nějaký scénář, který jeden ze scénářů, takže a to byl ten, to je ten reálný ten scénář, o kterém to jsem tady nikde ještě médiích neřekl, ale dobře, tady to teda řeknu, ale je to jeden z několika scénářů, jo, ale ale samozřejmě chce to odvahu těch hlavních hráčů, jako tohleto, a já si myslím, že by to byl velmi zajímavý scénář, protože jako vlastně hlavní představitel demobloku by se skutečně znemožnil. Ano, ano. To, že jako jo. Na druhou stranu samozřejmě Andrej Babiš by na to musel mít odvahu. Jako, ale viděl by na to. A tu odvahu nemá teďka, a protože samozřejmě by půl roku nebyl u vlády, což v něm vzbuzuje určité podle mě obavy, protože z těch jeho různých kauz, že jo, protože by samozřejmě reálně přestal mít vliv na ty ministerstva, že jo, třeba, jo, takže to je jenom na vysvětlení, jak se s ním ptal. Ale takových scénářů je jako druhá, víc, druhá musím věc, říct, jo. To my, když už jsme se začali o tohle pobavit a začali jsme si tady dělat analýzy. Ivan Bartoš, Piráti posilujou. A Ivan Bartoš už namyšleně řekl, že on vyhraje volby a bude premiérem. Umíš si představit, s kým by šel do koalice? Tak on je otázka, jestli opravdu posilují, jo, protože... To je otázka. Protože když si vemte, že ve volbách, v krajských volbách nezískali více, než měli ve sněmovních volbách, takže to jako není nějaký, jako tam žádný rozdíl nebyl. No a v těch preferencích, které vidíme, no tak některých mají 12%, některých mají 14% v průměru. Jo, občas mají nějaký průzkum, který jim hodně přeje, takže jim dají o něco víc. Ale v každém případě platí, že jako zatím ten reálný ten výsledek, který by se blížil k vítězi voleb, ani zdaleka nepředvedli. A v žádných volbách. A tyhle ty průzkumy, které jim dávají, Bůh ví, jeden jsem viděl průzkum, že jim dává 18% nebo kolik, nebo, ano, já taky. A, nebo takhle, tak to oni vůbec ani jednou ještě nepotvrdili, ani v žádných volbách, ani v těch, které teďka skončili. Takže, ale ono je potřeba taky říkat, že si musí lidi a především ti mladí uvědomit, kdo to je Piráti.
Kým jsou řízení, kým jsou placeni? Oni jsou placeni Serešem. Oni jsou řízení, protože předseda evropských pirátů je muslim. Já jsem znal i jméno, to jsem samozřejmě zapomněl, to muslimské jméno. Žije v Londýně a oni se musí řídit podle jeho příkazu. Tohle to ty lidi nevědí. Oni si myslí, že jsou piráti nějaký rebelové. Podívejte se na Prahu, jak si hrabali pod sebe jenom. A takhle by to bylo. No, já myslím, že nemusíme chodit ani daleko k financování a podobně. Já bych se soustředil na ty programové rozdíly a je přeci zcela jasné a já myslím, že ty fotografie všichni vidíme na internetu, ano, ano. Že Ivan Bartoš se otevřeně účastní demonstrací na podporu migrace do České republiky. Antifa. Fotí se s transparentem Uprchlíci, vítejte. Ano. To chci zdůraznit. Všichni to vidíte na internetu. To si stačí kliknout jenom Ivan Bartoš, Uprchlíci, vítejte, vyjde vám, spoustu fotografií je tam. Takže to je otevřeně proimigrační strana a otevřeně podporují islamizaci. Přesně jako tak. Islamizaci a migraci. A to je hlavní rozdíl, to je hlavní v podstatě to, kde já bych, protože já myslím, že nemá smysl ani to víc jako rozebírat, že to bych já jako jejich program znám velmi dobře a vím, co předvádí, ale... jako to je to šmírování, prostě šmírování elektroměrů, jo, aby když máte třeba prázdný byt a máte ho skovaný třeba pro dceru nebo pro vnučku, třeba která dostuduje, tak ji ho dáte, tak oni vám tam chtějí nastěhovat prostě nájemníky do té doby, těch nápady z pražského magistrátu a aby šmírovali elektroměry občanů a podle toho, kde není žádná spotřeba, tak tam chtějí někoho nastěhovávat, no to jsou úplně není, šílený to nápady. To není všechno, paní Olga Richterová. To je normální anarchie, že jo? Prohlásila, že je nemravnost, aby důchodci, staří dva manželé důchodci, žili sami dva v bytě 2+1, že by tam měli dostat násilně v podstatě nájemníka. Ne, jako ty piráti jsou opravdu, to je normální anarchie, to je v podstatě levicový extremismus. Já říkám, jo? Že jsou to modrokošiláčtí svazáci z 50. let. No, ale zpátky k tomu programu. To znamená, ten hlavní rozdíl je, protože já tady nejsem, jako moc nemám rád, když se něco někdo jenom jako haní a plnu a já spíš mluvím o programu rozdílu, ale to je třeba pravda, to jsou fakta, jo, který si řekl, ale prostě je to jasný a prokazatelný, že oni podporují migraci a islamizaci do České republiky. To znamená, kdokoliv, kdo volí Piráty, tak volí migraci a islamizaci. Úplně otevřenou, natvrdo. Ano. Jo? Další věc je, a těch fotek je dokonce už mnoho a mnoho na internetu a v různých variantách, jak se předseda Pirátu Ivan Bartoš fotí před vlajkami teroristické organizace Antifa, což je v podstatě levicová bojůvka, která byla i v Americe označená oficiálně za teroristickou organizaci, která tam podněcuje v podstatě nenávist a násilný akce vůči slušným občanům. Ale hlavně Ivan Bartoš se fotí před vlajkami Antify, kde jeden člověk stojící kope do hlavy druhého ležícího člověka. Jo, jako jo, a podpůrně se tam fotí před tím. Druhá fotografie, kde jeden člověk s kytarou v ruce mlátí tou kytarou ležícího člověka. No to je přeci otřesný úplně. To znamená, a tohle bych chtěl být naším premiérem. To znamená, jako je to člověk, který otevřeně podporuje násilí mezi lidma. Mlácení prostě kopání ležících lidí prostě do hlavy. No teď všichni se můžete podívat na internet, to je úplně... Viděl jsem fotku ve Španělsku. Ne, no tam je spoustu těch fotografií. Antifa zabila člověka. No jasně. Vyloženě zabila, jenom za to, že měl tričko v národních barvách Španělska. Ano, ano. Vůbec není pravda ta jejich, co oni se vždycky ty piráci příjemci říkají, ale teď je to antifašistická organizace. No pozor, být antifašistou je v pořádku, jenže Antifa je militantní bojůvka, kdo to teda neví přesně z posluchačů, a je to vlastně to, že oni nepoužívají, vlastně podstata Antify je, že oni nepoužívají standardní právní prostředky anebo třeba i mediální prostředky. Oni, když na někoho ukážou a myslí si, že je to fašista, oni si to jenom myslí, jenže pro ně je fašista i vlastenec a to ano, je ten problém. Ano, ano. Jo? Protože to je přesně to, co zažívají voliči SPD, že oni jsou slušní vlastenci a vždycky ti piráti říkají, vy jste fašisti a oni na vás ukážou a Antifa prosazuje násilím. Jo, to prosazuje vlastně násilím. Takže tam je problém, proto je ta Antifa,
je označená za vlastně teroristickou organizaci a za extremisty, protože ona vlastně nevyužívá těch standardních právních a mediálních a společenských nástrojů, jak prosazujete názory, ale to je přímo definice tohleto, kterou já teďka říkám, jo? To je, že jsi to teďka okamžitě myslel. A to, proč ona je extremistická je, a je označená i za teroristickou organizaci, že oni si vlastně svévolně ukážou vždycky na někoho, třeba oni svévolně si myslí, nikoliv, protože to rozhoduje soud nebo policie. Ne. Oni si vlastně tyhle skupina lidí, nebo ten člověk si umane v hlavě, to je fašista, ukáže si na něj a jde ho zmlátit. Jo, a jde ho zmlátit a v lepším případě zabít. Proto ta Antifa vlastně původ. Proto ten, kdo vlastně neví, o co jde, a všiml jsem si, že i řada voličů Pirátů neví, o co jde, protože to je zkrátka antifašistická organizace, no. Antifa. A oni si myslí, že jsou to antifašisti. Jenže možná původně takový někdo byl před těma stolety, že on to vzniklo někdy, tušíme, 20. 30. let, minulo století, ta Antifa to hnutí, jo. Ale to je právě ta odno, to je vlastně skupina, to je vlastně organizace, která vlastně má v podstatě sama fašistické metody. A dokonce násilně teroristické fašistické metody, protože zcela svévolně, zcela anarchisticky ukazuje vlastně na nepřátele, které sama určuje, a tyto nepřátele vlastně likviduje násilným způsobem. To je Antifa, jako jo. Takže a Ivan Bartoš je vlastně součástí té Antify, jako, a opravdu je neuvěřitelný, že toto vlastně, jako toto by mělo být na titulních stranách v podstatě nesadeně, co se týče Pirátů, že jo. To jsou prostě důkazy, že jo. Je tam desítky fotografií, prostě stačí, když si kliknete klid na Google, před mnoha různými symboly Antify, vlajkami, ale jak říkám, jde mlátí kopé ten člověk druhýho. Ivan Bartoš se tam to rozjíveně fotí před tím, že jo, směje se před tím, jako to prostě je přeci šílený. To je šílený a jako musíme udělat opravdu všechno pro to, aby takový člověk tím premiérem nebyl, protože lidi, kteří obhajují násilí jeden na druhý a úplně násilí, úplnou anarchii, že si někdo ukáže na ulici. To byly pogromy dřív přeci tohleto. To dělali fašisti normálně v 30. letech. To dělali esámani. No jasně. To je prostě úplně šílená situace. A jenom protože je probruselské, jenom protože je proimigrační, tak o ty sluníčkářský média postrkují dopředu, to je prostě úplná sebevražda tohleto. Tak a teďka se zeptám Tomio na další takovou věc, kterou jsme si úplně nedomlouvali, já jsem na ní vzpomněl teď. Já předpokládám, že Andrej Babiš vyhraje volby. Je mi jedno, kolika bude mít procenty, jo? Ale teď se jedná o to, koho on bude v podstatě si muset vybrat za koaličního partnera. A já se tak domnívám, že ty příští volby budou jsou v podstatě soubojem SPD a Pirátů. Protože já si neumím představit, že by se, já nevěřím, že by se Bartoš stal premiérem, to jako za prvé, bude zase Babiš, když bude chtít, ale stal by se součástí vládní koalice. A já si to nedovedu představit. A tak to je potřeba říkat, že příští volby parlamentní budou rozhodovat o tom, jak bude směřovat Česká republika. Je to tak? Jestli za pomoci, tedy ano, za pomoci a tlaku SPD k zachování suverenity, aspoň nějaké, aspoň tak, jako to má Orbán nebo Duda na Polsku, a nebo jestli tam pustějí naši voliči toho nacistu, ne nacistu, fašistu. Ano. Fašistu Bartoše, který by byl úplně nejradši, kdyby měl snad doma 15 migrantů. No, tak tady tě musím opravit, protože všimněte si, že tihleti vítači migrantů, oni si je nikdy nevezmou domů. No to já vím, já jsem říkal ironicky. Oni vždycky mluví o tom, že se mají přijímat migranti a to dělají ty lidovci, je to i to hnutí STAN, že jo, ten Rušan, tak proto si chtějí s Pirátama do koalice, to jsou taky vítači migrantů, že jo. Jo, a jsou jenom skovaný pod názvem Starosti, ale ten program je úplně stejný, že jo. Takže a vidíme to i na hlasování ve sněmovně, i společně s Pirátama pořád. To znamená, že oni vždycky chtějí, aby vlastně, oni vždycky o něčem mluví, ale vždycky to musí být z eráru. No, vždycky to musí být, takže oni nám tady chtějí vlastně dát do veřejného prostoru nějaké nepřizpůsobivé migranty a pak budeme trpět všichni. Ano. Jako, jo, jako, ale místo, aby si vzali nějaký domů přesně a za svoje peníze a ukázali nám to, domů si je nevezme nikdo z nich. Pamatuješ na Schwarzenberga, když se ho ptali, proč si nevíme nějaký ty migranty, když je tak obhajuje na Orlík? Ne, si je. A co povedalo?
No víte, oni by se tam nevyspali na tom Orliku, já strašně chrápu. No, to je prostě... To řekl Schwarzenberg. No jasně, je to absolutně pokrytecká politika, ale zpátky k tomu tvýmu dotazu. No, samozřejmě už jsme o tom mluvili tady i v minulosti, protože ve volbách do poslanecké sněmovny platí takzvaná Dontova metoda. Ta Dontova metoda způsobuje to, že strana, která má více než 15%, tak přepočítávacím kvocientem nebo bonusem získává více mandátů, než by jí příslušelo. A naopak strana, která má pod 10%, tak získává méně mandátů, než by jí poměrně příslušelo. Proto právě ODS, TOP 09 a KDU ČSL udělali ten proimigrační blok, ten probruselský a proimigrační blok. A já myslím, že ODS se tím úplně odkopala, protože v okamžiku, že jde do koalice TOP 09 a KDU ČSL, tak je zcela jasný, že je to proimigrační, že je to probruselský, že chtějí přijmout euro a tak dále. Takže já se vůbec divím, že to mnohým občanům není jasný. Já jsem myslel, že většina občanů je proti přijetí eura, tak jak můžou volit potom ODS a TOP 09 a KDU ČSL. Tak jak můžou volit Piráty a Hnutí STAN, který taky chtějí do koalice, no. Když ty jsou úplně otevřeně proimigrační a pro přijetí eura a pro ten evropský superstát. To znamená, no a pak je tady druhá ta koalice, Piráti a STAN. A oni spolehají na to, že dohromady dostanou právě třeba kolem 15% a tou Dontovou metodou získají dohromady ty dva bloky 101 ve sněmovně. Ano, přesně tak. No a proti tomu, proti ním bude stát vlastně hnutí ANO samostatně a zcela samostatně SPD. Protože na základě průzkumu se už ukazuje, že jak ČSSD, tak KSČ mají pod 5%. Ukázalo se to i v krajských volbách. No a co se týče Trikolory, tak ty dávají 1,5%. A tam si myslím, že už je to, že podle mého názoru nemají šanci se vůbec dostat do sněmovny. Protože jestli máte 10 měsíců před volbami 1,5 nebo 2%, tak už se to nedá vytáhnout. Ale navíc, když Václav Klaus, předseda Trikolory, prohlásil, že jestli se nedostane do sněmovny s Trikolorou, takže odchází z politiky do soukromého sektoru, tak když to řekl už teď, před měsícem, no tak já jsem si vydedukoval, že on musí už mít něco dopředu dojednaného kamaráda. No tak spíše mi líto členů Trikolory. No. Jo, jako proč je mít předsedu, který vlastně nechce bojovat za program, ale chce bojovat jenom za svoje koryto ve sněmovně. Přesně to tak. Nemá žádný ideály vlastně. Jo, přesně tak. Já si myslím, že to v té Trikoloře, podle mé informací, to tam už hodně skřípe. Řada členů Trikolory je velmi významných, co se týče zvedení, tak se zajímá v jiných stranách, už se ptají, jestli by nemohli jít do jiné strany. Ty dotazy zaznamenáváme, jak my v SPD, tak ODS je zaznamenává už, a jsou to významní jsou tam ty členové, kteří byli na vrcholech kandidátkách, jsou to jejich, takže tam se to rozpadá v podstatě, ta Trikolora už a i ti lidé, kteří ještě, který v krajských volbách ještě se snažili kandidovat a Trikolora propadla, jak víte, v krajských volbách víme, že oni získali jeden mandát, takže měli vlastně 35krát horší výsledek než SPD. Tak podle mých informací, a ty informace mám úplně z první ruky, teda se přiznám, protože i nás kontaktují významní členové Trikolory a už se zajímají o to, jestli by nemohli být v SPD a jestli by za nás nemohli kandidovat. Takže já to vím úplně z první ruky a stejně tak se zajímají u ODS, jako jo, což samozřejmě to v podstatě svědčí vlastně už o rozpadání se tý, prostě, že už tam nevidí budoucnost vlastně, což já se potom vyjádření Václava Klause mladšího ani nedivím, upřímně řečeno, jo, jako protože já naopak, my jsme kandidovali do krajský voleb a už jsme kandidovali po druhý, tak jsem prostě byl v čele a motivoval jsem všechny, že prostě to musíme dát. No, když někdo řekne před krajskými volbami, že vlastně krajské volby nejsou důležité, ještě řekl, tak to asi pro ty členy není, nebo pro ty kandidáty není úplně ideální. Ale zpátky... V současnosti. Tomio, vy jste... No, ale ty jsi ptal ještě na tu povolební konstelaci. No, jsem chtěl ještě říct. Takže, teď je důležitý, aby ten demoblok nezískal 101. Přesně tak. Jo? A takže proto musíme udělat všechno. Proto, co se týče SPD, to, co můžeme udělat my, je, že znovu vyzývám a opakovaně se o to snažím všechny vlastenecké voliče a menší vlastenecké strany, protože ve volbách se ukázalo teď i v těch posledních krajských, že vlastně, ať si to někdo chce přiznat nebo ne, tak já myslím, že voliči to určili úplně jasně, že jedinou stranou, která reálně má šanci být vlasteneckou stranou,
která reálně má šanci být zvolena do krajské zastupitelstva a do sněmovny, je SPD. A teďka kvůli té Dontově metodě právě my nemůžeme tříštit vlastenecké hlasy. Že jinak opravdu to bude katastrofa a bude tady vládnout demoblok. To znamená, klidně jako... To znamená, já jsem chtěl poprosit všechny vlastenecky smýšlející voliče, který by třeba volili v jiných volbách, třeba v krajských, nebo v komunálních, nebo i ve eurovolbách, třeba někoho jiného. Prosím, přenesme se teďka, není to jenom o Okamurově SPD, máme Jardu Foldinu, Ivana Davida, generála Blažka, další osobnosti, a pojďte prosím podpořit to SPD, protože jinak kvůli té Dontově metodě skutečně hrozí, že 101 získá ten takzvaný demoblok, a to by byla pro náš program a pro nás vlastenecky smýšlející voliče úplná katastrofa. Ale to by byla pro republiku katastrofa. Přesně. Takže teďka pro ty sněmovní volby se skutečně musíme všichni spojit, aby se ty hlasy prostě nerozmělnily, protože to opravdu, kdyby tady vládla koalice Pirátů a ODS a Kalouskovi TOP 09, a tak to si představte, to musíme, opravdu já taky jsem maximálně aktivní, já se snažím agitovat všude, kde můžu, příbuzní, známí, přátelé, vysvětluji jim program a chtěl jsem vás taky o to poprosit, že musíme teď zatáhnout opravdu za jeden pro vás. Je to tak. A já bych ještě apeloval i na vlastenectví těch voličů, těch malých pídistrán, které mají podobné programy jako SPD, ale z nějakého prostého důvodu jsou v těch malých stranách. Zapomeňte na to, že budete hrdě prosazovat tu svoji malou stranu a přidejte se k té SPD, protože ta jediná má potom možnost, pokud by takových lidí bylo víc, jediná má možnost s tím něco udělat. Ty malé strany se nedostanou do parlamentu a vyměnit svobodu národa za 1,5% a státní příspěvek, o kterých jim jde, já si myslím, že to je docela nízký put. No, teď je problém, tam já si vážím velice všech voličů a i těch, kteří volí třeba nějaké ty malé vlastenecké strany, teď se upřímně mi ani nenapadá nějaké jméno, ale vím, že nějaké subjekty třeba vždycky vzniknou před volbama. Ale problém je v tom, abych řekl to z praxe. Vzpomeňte si prosím na volby do Europarlamentu minulý rok v květnu. SPD těsně unikl třetí mandát europoslance. Velmi těsně unikl. Protože tenkrát tady kandidovali nějaká úplně drobné strany, které se už ani neexistují. Oni byly účelově udělané jenom pro eurovolby. To byla ta... Ano, vytmavíme to v Bruselu nebo něco takového. Ne, ale myslím vlastenecké strany. Jako kandidovali nějaké, co měli třeba 0,2%, nebo to, takhle, já už se na to nepamatuju. No tak kandidovali třeba pan Hanika a Rozumní kandidovali. No nebo ten přeběhlý Volný, že jo, ale takhle. Ano. Ale on to bylo všichni třeba, já nevím, teď nechci nikomu, jako to já se nepamatuju, ale bylo to třeba 0,1%, ano, a potom plus 0,1. Ale když se to spočítalo dohromady, tyhle ty zisky těch ostatních vlasteneckých... Neúspěšných stran. Tak nám to přesně, to byl ten počet hlasů, který nám scházel do třetího mandátu. A ten náš třetí mandát z té kvóty pro Českou republiku získala ta koalice TOP 09. Takže vlastně výsledek je, že my jsme mohli mít 3 europoslance jako vlastenecká strana, ale já sám jsem nekandidoval, proto mě nikdo nemůže podezřívat, protože já tady mluvím o sobě, že jsem o něco přišel. Mě to líto jako pro tu myšlenku vlasteneckou. Ano. Ale my jsme tím, že vlastenecká scéna se nesjednotila pod hlavičkou SPD, tak jsme posílili TOP 09, to je ten mandát. Stan z TOP 09. Ty největší eurohujery, ty největší prostě spolu s Pirátama, co prostě... jsou pro migraci, pro úplně likvidaci České republiky, pro jeden evropský superstát, tak tím, že my vlastenci jsme se dokázali prostě sjednotit pod tu hlavičku SPD jako při těch volbách, tak přesně mě to bylo strašně líto lidsky, protože proto dělám maximum, že jsme posílili tu TOP 09 s tím Stanem. A oni získali ten mandát navíc, jako jo, těsně oproti nám, jo, takže no a jestli, jako je to pro mě takový jako demotivující, potom je mi to spíš líto, to já jsem tam motivovaný nadmíru, teda musím říct, protože prostě to, ale je to takový, že mi z toho spíš nedemotivující, je to spíš takový, jako že mi z toho smutno, když prostě, že se neumíme spojit prostě pod jednu hlavičku a že prostě
A že prostě neumíme zatáhnout za jeden pro vás. Když je to potřeba. A přesně, když je to potřeba. A pak posílíme úplně opačnej prostě stranu, která má, je úplně proti našemu programu. No. Tak, teďka bych se ještě dostal k další záležitosti. A to je nouzový stav. Ano. Teď jsem přečetl si někde, že Hamáček a pan ministr zdravotnictví Blatný, teďka máme současný odsouhlasený nouzový stav do 12. prosince. Od zítřka, nebo dneska je čtvrtek, ode dneška, ten PES rozvolnil trošičku ty opatření. Nicméně už jsem zaznamenal v tisku, že by se mělo minimálně do konce roku ten nouzový stav prodloužit. Jak to vidí SPD, kdyby tento návrh přišel, dokonce tam bylo o měsíc, to znamená 12. No, tento návrh samozřejmě přijde a bude se o něm hlasovat příští týden ve středu ve sněmovně. No, takže to už víme, takže tam už žádost vlády o prodloužení nouzového stavu je ve sněmovně. A je to do konce roku nebo na ten o měsíc, do 12. No, to oni ještě tam úplně neupřesnili, jako jo, takže o tom se diskutuje, ale je tam ta žádost, jo, je tam svolání u schůze. Jo. Takže schůze poslanecké sněmovny je svolána. Bude to příští středu od 14 hodin a tam se bude hlasovat. A tam vlastně i ta délka, o kterou se žádá, to lze předkládat až přímo na té schůzi, totiž v plénu sněmovny, o které se potom hlasuje. Dřív ne. No, můžete i dřív, ale můžete i tam. Jo, jo, jo. Jako jo, proto je taky otázka, o čem to bude a vláda to může ještě i klidně korigovat. Jo, takže my si počkáme na to. Jasný, na co ukazovat karty dopředu. No, tak oni to třeba řeknou dopředu, ale já myslím, že si to ještě projednají. Jo, protože pondělí je vláda, takže já si myslím, že oni si to svolali a podle mě se ještě budou radit. Jo, jako, ale uvidíme, jo, můžou to ještě změnit. A my jsme byli jedinou stranou, která při posledním hlasování o prodloužení nouzového stavu hlasovala proti prodloužení nouzového stavu. A protože my jsme říkali, a opakuju to pořád, že na základě, že lze ta opatření třeba pro ohrožené skupiny a tak dále dělat i bez vyhlášení nouzového stavu, pakliže by se udělala novela zákona o veřejném zdraví, ovšem to mám na mysli trošku i obsahově jinou novelu, než to, o které jsme mluvili v úvodu pořadu. Je to stejný zákon, ale teďka bychom zase nepomíchali, co to znamená vláda, to už jsme probrali, ale to je trošku obsahově jinak, než obsahuje jiná novela, než kterou jsme si představovali my. To znamená, my chceme novelizovat v jiných pasážích, jako ten zákon. No a to znamená, lze ta opatření případná dělat i bez vyhlašování nouzového stavu. Bez toho plošného vyhlašování nouzového stavu, který omezuje v podstatě těch 83% občanů, kteří nejsou ohroženi, protože ohrožených je podle statistiky 17% občanů. Jo? To jsou občané vyššího věku s chronickými, závažnými chronickými chorobami po prostě těžkých operacích a tak dále. To znamená, v podstatě, takže proto mi i tentokrát, v tuto chvíli říkám, tak já nevím, jestli se něco nezmění, ale evidentně ne, takže ale chci být prostě v tomto korektní. V tuto chvíli říkám, že nevidíme žádný důvod jako SPD, abychom hlasovali pro prodlužování nouzového stavu. Ta situace přetrvává z toho posledního hlasování, takže my máme v tomto dá se říct jasno. A skutečně teď už dokonce Andrej Babiš už začíná mít problémy s vysvětlováním, protože tady je evidentní, že se jedná v prvé řadě o zakázky bez výběrového řízení. Ano. Jo, aby mohli dělat zakázky bez výběrového Přesně. řízení, což nouzový stav umožňuje. A pan premiér se teďka nachytal, a já jsem tomu věnoval i dnešní video na svém Facebooku a YouTube, kdy argument pana premiéra je, že se zvyšuje počet mrtvých. No jo, jenže to je bohužel chybný argument, protože to panu premiérovi to zřejmě postrčili poradci a pan premiér to asi nesleduje, ale měl by sledovat při tom, protože to je teďka přeci několik měsíců téma číslo jedna, tahle ta situace, protože on se počet mrtvých se zvyšoval v říjnu a s tímhletím argumentem přicházet v prosinci, to mi připadá dost teda jeden velký otazník. A druhá věc je, že když se podívám na ty statistiky, že ten počet úmrtí se nezvyšoval kvůli covidu. On se zvyšoval především z důvodu těch úmrtí mimo covid. Jo? A to je ten důvod, je to hlavně ten, že právě, protože primárně to bylo kvůli tomu, ano, že to bylo s covidem a ne na covid, to už jsme si vysvětlovali, ano, ale primárně to bylo kvůli tomu, že se zhoršila zdravotní situace
řady občanů právě kvůli tomu, že nemají tu zdravotní péči. Tak. Jedná se o rakoviny, ano. Jedná se o cévní choroby, to, že o kardiovaskulární choroby se jedná. A tady, když se podíváte ty statistiky, tak je ten problém, kdy to oslabilo ty občany, to stres a tak dále. Tady ty lidi začali být, se jim to začalo zhoršovat. A pak, když se k tomu dodal ještě samozřejmě třeba, že ještě tam byla třeba ta... A třeba ten koronavirus, tak samozřejmě to ten organismus nemusel vydržet. Takže pan premiér dává chybné argumenty, že tou primární příčinou je podle statistiky zhoršení toho zdravotního stavu, ano. Ale z důvodu těchto závažných nemocí, jako jsou ty rakoviny a tohle, protože právě tam byla zanedbaná péče. Přesně tak, já jsem nedávno se bavil s jedním doktorem a známým kamarádem a on říkal, že měl případ, kdy měl jít na onkologickou operaci pacient, kterého kvůli jipce, že prý je přeplněná covidem, tak ho nevzali, no a on zemřel. No, ale on byl pozitivní, tak on zemřel na rakovinu, ale ve statistikách se objevilo, že zemřel na covid. No a už to teďka uznává, protože já na tohleto... Protože některé média nás chtěli záměrně poškodit SPD a říkali, že tady bagatelizujeme situaci. My jsme žádnou bagatelizaci situace v životě nedělali. My jsme jenom poukázali na to, že jsou nepřesná čísla a že by bylo dobré veřejnost informovat korektně a správně. A nezbuzovat paniku prostě nepřesnými čísly. Já si pamatuju tvůj projev. Přesně, to jsi říkal. Aby se oddělilo, kdo zemřel na covid a nikoli s covidem, což se ukázalo, že na covid nezemřel nikdo ještě, že jo? Ale s covidem. Aby se oddělil, kdo je nakažený a kdo je nemocný. Pak už se to začalo trošku dělat, konečně na základě toho tlaku, takže ty čísla taky začaly vypadat potom trošku jinak. A pan ministr Blatný dokonce uznal teďka ve svém vystoupení, že přibylo právě v souvislosti s tím letím, že, co jsem říkal teďka, že přibylo skutečně úmrtí z příčin, které jsou způsobené jinými důvody. A že je potřeba vrátit vlastně zdravotní systém zpátky zpátky tam, kde byl. Takže vlastně ministr Blatný sám vlastně mimo děk uznal ve svém vyjádření. Přesně to, že mám pravdu teďka to, co říkám já. Ale pak je otázkou, proč se vyhlašuje nouzový stav, když vlastně logicky ten nouzový stav způsobil to zvýšení úmrtí. To je ta pointa, protože kdyby vlastně se ty média a někteří politici nezbuzovali tu paniku, že jo, a dělalo se to podobně jako v Japonsku, že byla ta základní opatření, a nezbuzovala se hysterie, tak v podstatě ta ekonomika funguje dál, a naopak japonská ekonomika stoupla dokonce, že jo, protože běží pořád dál, jsou otevřené restaurace, no a lidi prostě nosí ve vnitřních prostorách prostě roušky, udržují určité rozestupy a umývají se ruce dezinfekcí, ale je to prostě pořád i přes léto to dělali a v podstatě to v klidu, jo, a soustředí se na ochranu ohrožených skupin. A ty normální lidi nechávají, kterých je drtivá většina, nebo těch neohrožených, tak je nechávají žít a pracovat prostě a v podstatě jsou všichni spokojení. Tady potom šlo právě o to, to je další otázka, co na to říkáš, že se přijali opatření naprosto nesmyslný a proti, řekl bych, protizvratný. Jo? To znamená, že oni spíš podporují. Vysvětlím. My jsme hodně málo nakupovat, děláme velké nákup na další dobu, tak jsme včera jeli, vzal jsem vozejk do supermarketu a ostraha mi řekla podle nařízení, ale nesmíte jít dva lidi s jedním vozejkem. Takže já jsem šel vzít druhý vozejk, žena vozila prázdný vozejk, já jsem to vozil s tím. Stejně se ty lidi, jenom po určitým počtu, stejně jsme se tam v tom krámě, v tom supermarketu, všichni zdrcli u stejných regálů. Jasně. Pečivo, máslo, těstoviny, vždycky u stejných regálů, nerozpoutal se. Jsou to nesmyslná opatření a já se tě ptám, není to kvůli tomu, aby si vyzkoušeli, co ještě všechno lidi vydržejí? No, tak je to otázka. V každém případě ty opatření jsou hodně nelogické. Mě teda na tom extrémně vadí to, a to jsem opakovaně kritizovala, vláda to nechce změnit a nechtěla to změnit za celou dobu, co jsem na to pořád 3 týdny, že vlastně malé české obchody s českými majiteli se stejným sortimentem, to znamená textil, boty, museli mít zavřeno. Ano. Zatímco ty nadnárodní hypermarkety
s tím stejným sortimentem měli otevřeno. Třeba slyšel jsem, že ve Francii právě proto, aby k tomu k této diskriminaci nedošlo, tak páskou oddělili vlastně potraviny od toho zbylého zboží. No a prostě, aby prostě nevznikala nekalá konkurence. Tady dokonce ty národní hypermarkety toho využili. Ano. A rozšířili ty plochy, mám informace, o ten textil a ještě o ty boty, protože jak nemají konkurenci, tak se na tom ještě všichni napakovali. Ano, přesně. Jako jo. Což teda jako... To je zrůdnost. To je jako to, že vláda hnutí ANO, ČSSD a KSČM, a KSČM taky mlčelo k tomu, jo. Vlastně nechají likvidovat český živnostníky a český malý firmy. No. To znamená, že jim zakážou ten prodej. Přitom ti by si mnohem líp kontrolovali tu průchodnost těch zákazníků. Protože jim tam přijde jeden, dva lidi nebo tři lidi, tak prostě vidí, že na tu metráž by tam byli. A naopak u těch hypermarketů to nejde kontrolovat. Takže prostě jak otevřeně podporu nadnárodní korporace, no tak to je jasný, že to podle mě vane z Evropské unie. Protože takovou nelogičnost, to by přeci nikdo nemohl vymyslet, kdyby to neměl nakázaný přímo. Přesně. Jako, a já to opravdu Andrej Babišovi musím strašně vyčítat a vyčítám mu to i ČSSD, i KSČM, jak tohle tu diskriminaci mohli vůbec dopustit, protože teďka strašně moc živnostníků má finanční problémy, jejich zaměstnanci taky, pozor, zaměstnanci těch obchodů, prodejen a těch provozoven, mají finanční problémy. Vláda jim to není schopná kompenzovat, protože odmítají udělat ty škrty, o kterých jsem spoustukrát mluvil. No. Já nechápu, proč se za 52 miliard nakupují německá bojová vozidla. Teď v krizi vláda podporuje, vláda hnutí ANO, ČSSD, KSČM, podporuje německou ekonomiku, která je mnohem bohatší než my s vyššíma platama. Hmm. Oni sypou desítky miliard, 6 miliard francouzský díla. No. K čemu to teďka lidem je? K čemu to těm lidem je? Ale kdy to vůbec, k čemu to bude? No, protože se připravují na válku s Ruskem. No, tak to je pořád prostě zbrojení. Ano. Úplně bezohledný, přitom my potřebujeme teďka dát peníze našim slušným lidem. A právě proto včera se projednával ve sněmovně státní rozpočet, druhý čtení, návrh státního rozpočtu na příští rok. A my ho prostě nepodpoříme, protože na jednu stranu jsou tam dobré věci, zvyšování důchodů prostě a tak dále. To my jsme podpořili i díky hlasům SPD. Důchodci, jak invalidní, starobní, siročí, tak vdovský, dostanou teďka těch 5000 jednorázově. Díky nám se zrušila superhrubá mzda teďka. Zároveň díky nám byla prohlasovaná zvýšená sleva na poplatníka, aby jsme pomohli, mimochodem ta se nezvyšovala 12 let, a my jsme to navrhali už půl roku ve sněmovně, už nám tam leželo. A díky tomu, že zvýšíme slevu na poplatníka, tak se právě pomůže a více peněz v peněženkách zůstane i těm nízkopříjmovým a středně příjmovým skupinám. Takže není pravda, že jsme podpořili jenom vysokopříjmové. To říkali hodně mainstreamová média, to psali. No, to byla lež, no, protože zároveň se prohlasovali návrh na zvýšení slevy na poplatníka. No, takže i ti nízkopříjmoví, který už dneska třeba neplatí žádné daně, protože mají třeba děti a tak dále, mají odpočítávají si na děti, tak díky se na poplatníka jim právě zbyde ještě víc peněz. Zbyde jim více peněženkách. To znamená, je to dobře, je to v souladu s programem SPD, ale jako my jsme to prohlasovali teda s hnutí ANO a ODS-kou, že jo, což já jsem se s nima nedomlouval, my to máme v programu. Ale prohlasovali to zrušení superhrubé mzdy a slevu na poplatníka, zvýšení prohlasovalo hnutí poslanců hnutí ANO, SPD a ODS, jo. A jenže ODS-ka hned druhý den začala říkat, že je to špatně a začali to měnit. Hnutí ANO taky, jo, takže teďka to je projednali senátor, takže zpátky do sněmovny nám přijde osekanější verze, aby lidem teda nezůstalo tolik peněženka. Ano, no to je otřesný, protože hnutí SPD bude hlasovat pořád stejně. No jo, protože my totiž jako SPD jsme byli jediní, kteří taky navrhli, kde ušetřit. Protože to, co jsme si prohlasovali, bylo 130 miliard a my jsme přesně jako jediný řekli, a oni hlasovali a neřekli to, a pak byli překvapení, což taky svědčí úplný. No jako to prostě mě překvapuje, to by měly být profesionální strany a oni hlasují o něčem, ani neví na to vzít. A my jsme jasně řekli, a taky se hlasovalo o našich návrzích, aby se škrtlo ti 80 miliard na ty armádní zakázky, ano. Plus se hlasovalo zároveň v tom daňovém balíčku o návrhu SPD, aby se zdanilo to vyvádění dividend nad národními korporacemi, což je 45 miliard, protože vyvádí 300 miliard ročně cca, my jsme navrhovali 15% zdanění, protože oni to v současnosti nedaní v České republice. Nedaní vůbec. Oni mají výběr, že oni si to můžou zdanit klidně v daňovém ráji. Ano. Jo? Zatímco české firmy, které si vyplatí v České republice dividendy, tak tam je ta srážková daň 15%. Ano. Takže to obrovská diskriminace, kterou tenkrát prosadila vláda ČSSD,
v čele s Vladimírem Špidlou, právě na žádost Evropské unie, která zvýhodňuje nadnárodní korporace. Takže ty nadnárodní korporace jsou registrované někde v Irsku, v Kypru, v Holandsku, záměrně uvádím ty země, kde je nižší zdanění než České republice, a oni jsou vlastně zvýhodněni na českém trhu. Ano, to je prostě strašná diskriminace. No ne, no protože oni vlastně daní méně než ten jejich český konkurent české. Ano. A teď ještě navíc, za těch podmínek, ještě vláda nechá otevřený hypermalý obchody. Jo, opravdu ta vláda, takhle, podle mě ještě jako demoblok by byl ještě horší, ale i tahle ta vláda musí být prostě změněna. Musí být změněna. Proto SPD chce být součástí vlády, protože my si na to došlápneme. Jo, jako ať tam bude kdokoliv, teď nechci mluvit o potenciální koaliční partnerech, no ale my si na to došlápneme, jako žádný jsem servilní, my to dáme do koaliční smlouvy, takovýhle věci, a prostě se to dělat nebude takhle, jo, bude prostě i částečně po našem v rámci kompromisu, u těch našich zásadních programových bodů. No takže to my jsme jako jediný představili, kde na to vzít. Takže my jsme se zachovali odpovědně, kde na to vzít, právě na ten výpadek příjmu, který je způsobený tím zrušením superhrubé mzdy, zvýšení slevy na poplatníka, což je nějakých 130 miliard. My jsme přesně řekli, kde na to vzít. Jako to, že nám to neprohlasovali ve sněmovně, no tak my jsme opoziční strana, my jsme to odpovědně navrhli, jako na rozdíl od ANO a ODS, který potom začali lavírovat. Takže teď nám to přijde zpátky do sněmovny, bude se o tom znova hlasovat o té vratce, protože v Senátu je to 10. prosince, takže my o tom budeme hlasovat někdy v polovině prosince, tak jako držte nám palce, aby vám všem zůstalo opravdu víc peněženkách. Z toho stejného platu, co máte, tak vám zůstane pár tisícovek navíc, když to bude tak, jak hlasovalo SPD, a my za to budeme bojovat. Bohužel na 19, tak máme to heslo, no, slušný člověk a pracující člověk na prvním místě. A toho se tak držíme. Vážení přátelé, máme po 9. hodině, my si dáme teďka do 14.10 přestávku a vy už tady pilně píšete SMSky. A volejte taky klidně. A taky volejte na telefonní číslo samozřejmě 731 720 756. Už to volali během první hodiny, ale to během první hodiny se netelefonuje. Takže předem upozorňuji, že budu brát jeden telefon a jednu SMSku, protože toho je strašně moc. Takže my si jdeme teďka dát tu přestávku. Tak a my máme po přestávce. Tomio, ještě jednou dobrý večer. Dobrý večer tobě i posluchačům. Já, protože toho je hrozně moc, tak nedru na první SMS-kový dotazy a omlouvám se, protože jich přišlo tolik, že se to nedá zvládnout zkrátka. Tak, až bude u vás Okamura, jak se pojistí proti sfalšování volebních hlasů? S tím učí počítat. Tlaky budou za každou cenu. Tak, o tom jsme tady mluvili vícekrát, děkuji za dotaz. No tak v současné době jedinou pojistkou je skutečně mít maximální množství lidí ve volebních komisích. Proto my budeme zase vyzývat před volbami někdy na jaře, že v říjnu jsou volby do poslanecké sněmovny, aby se nám přihlásilo co nejvíc občanů, příznivců SPD do volebních komisí. Je to potřeba těch občanů, tuším, že těch volebních komisí asi 13 tisíc. No, strašně moc. No, takže jako i těm velkým stranám, mezi které patří SPD, tak se podaří třeba obsadit 60%, třeba někde v kraji máme až 100% téměř, máme 90% v některých krajích méně, ale je to na tom průměru těch největších stran a tam je potřeba samozřejmě dohlédnout na sčítání hlasů, poznamenat si, kolik hlasů mělo SPD, pak to zkontrolovat na stránkách Českého statistického úřadu www.volby.cz, no a prostě porovnat to a v případě, že by byla nějaká významnější disproporce, nebo nějaká disproporce by někdo vnímal za členů volební komisi, jak to potřeba okamžitě hlásit na naše ústředí a my podáme samozřejmě stížnost. Tak jdeme dál. Dobrý den, vážený pane Kapale. Mám dotaz na pana Okamuru. Viděl jste multikulty verzi husitského chorálu, kdo jsou boží bojovníci? Připadá mi to jako útok na husitskou hymnu. Co vy na to? Děkuji, Marek. Adam z Tábora. Já jsem to neviděl. Nemůžu vyjádřit, se omlouvám. Já jsem to taky neviděl. Tak další dotaz. Dobrý večer. Jak to, pane Okamuro, vypadá s našimi vojákama nebo s našimi vojáky v Afghánistánu? Vy tvrdíte, že tam posíláme peníze a vojáky. Martin Korel tvrdil, že už odcházíme. Jaká je situace ve Venezuele? Od převratu jako by to udichlo. Díky, Karel Straka. Tak ten Afghánistán. No tak teď aktuálně včera, když jsme hlasovali, když se projednávalo ve druhém čtení státní rozpočet, tak náš poslanec Radek Vích tam vložil pozměňující návrh, aby právě ta 3/4 miliarda ročně,
kterou to stojí a která je vyčleněna na tu přítomnost, aby jsme ty vojáky stáhli, aby se ty peníze přeskupily naopak s směrem k ochraně českých občanů a obraně území České republiky. Takže je to tak, že to stojí 3/4 miliardy ročně a zatímco ostatní státy NATO, některé už ty vojáky stahují nebo stáhly, mám na mysli konkrétně Francii a Kanadu, a Spojené státy, Donald Trump řekl, že taky chce ty vojáky stahovat a už tuším začali, tak my je tam držíme za 3/4 miliardy ročně. Právě mě překvapilo, že Martin Kolo říkal, že už je tam nemáme, ale já vím, že je tam máme. Vlastně. Protože když se hlasovali 3/4 miliardový rozpočet, tak je to jasný. Tak jsou tam pořád. Tak já to zavolám Martinu Kolerovi. Další. No tak je to otázka Radka Vícha, ale já jsem si nevšiml, že by vojáci v Afghánistánu byli staženi. Já taky právě jsem to nikdy nečetl nic. Ne. Ale jestliže tam hlasuje to o rozpočtu, když 3/4 miliardy na jejich pobyt, tak tam jsou. Jasně. A ten pozměňující návrh podává náš Radek Vích. Radovan Vích teda. No, Radovan Vích, no. Tak, dobrý večer, zdravím oba. Který je plukovníkem v záloze. Ano, a dělal dlouhý... No tak je místopředsedou výboru pro obrany ve sněmovně, takže ten přesně ví, kde kdo je, a čeští vojáci jsou v Afghánistánu. No, přesně tak. Takže, další otázka. Teď mi to zbytlo. Dobrý večer, zdravím oba. Jsem vaše volička a podpořte pane Okamuru demonstrace 6.12. v Praze a 12.12. v Brně. Nejste vidět, píše Renata. No tak já myslím, že jsme vidět dostatečně, když jsem v televizi snad každý den, takže to takhle není a my jsme demonstrací už uspořádali v minulosti řadu. Problém vidím ve dvou věcech. Za prvé, že mě nikdo nikdy na ty demonstrace nepozval, kromě těch, co organizujeme sami, aby mi tam dal prostor vystoupit a aby já jsem na žádnou demonstraci nebyl pozván ani. Takže zřejmě ty organizátoři nechtějí, abych já tam vystoupil, nebo aby tam vystoupil někdo za SPD, takže já jsem zvyklý chodit mezi občany a já s tím nemám problém, ale přeci se nebudu vlamovat do zavřených dveří. Takže jestli mě nikdo nechce a nechce tam mít SPD, takže to je ten důvod. Takže důvod není ten, že já bych nechtěl chodit mezi lidi. Odhadatelé SPD nezvou. Tak, to je ten důvod. Jo, takže, máme tady telefon, Tomi, jo? Takže to je ten důvod a já jsem naopak známý tím, že jezdím celoročně, když to jde na kontaktní kampani mezi lidi jako jediný politik, takže já přijdu rád, jako kamkoliv vystoupím, ale samozřejmě ten organizátor musí to mít zorganizovaný tak, aby tam nedocházelo k porušování zákona nebo k nějakým bojůvkám. Takových akcí bych se nerad zúčastnil. Tak ten telefonát, dobrý večer, slyšíme se? Haló? Ano, slyšíme se, dobrý večer. Dobrý večer, tady Alena z Brna volám. Chci vás oba pánové pozdravit a já jsem se chtěla zeptat Tomi a mě to možná uniklo, já jsem byla chvilku pryč, jestli už Senát vrátil ten daňový balíček zpátky, jestli už byl vrácen Senátem, anebo už byl posunut dál k panu prezidentovi. Ano, děkuji za ten dotaz, Senát nám to ještě... A já bych se pak zeptala ještě dál, jo? Ano. To ne, každý má jednu otázku, nezlobte se, je vás tady 150. Děkuju. Ne, ale to je dost důležitý, ono to totiž... Haló? No tak to řekněte rychle, ale... Tak já to chci říct, že jsem velice zklamaná, že jste to podpořili, co se týče zdanění práce, protože skutečně nízkopříjmové skupiny dostanou pár korun, jim v peněžence nezůstane nic, oni to utratí za inflační peníze. Kdežto? Tady se podpořili vysoce příjmové skupiny. Ale ono to tak není, kdybyste poslouchala první část. Prosím vás, já mám na... Není to tak a já vám to hnedka vysvětlím. Není to tak, já jsem to vysvětloval před chvílí, takže vám to rád vysvětlím. Za prvé, my jsme prohlasovali jak zrušení superhrubé mzdy, tak zvýšení slevy na poplatníka. Prosím, zapamatujme si to, jako je dobré nečerpat z různých prolhaných médií, takže za prvé znovu zopakuju, jak zrušení superhrubé mzdy, a to má SPD v programu, za který nás volili voliči, právě proto, aby měli lidé více peněz v peněženkách, a zároveň jsme prohlasovali také návrh na zvýšení slevy na poplatníka. Proto díky tému zvýšení slevy na poplatníka, která už se mimochodem nezvyšila 12 let, právě nízkopříjmové skupiny budou mít více. Ale to je to, co jsme vysvětlovali v první hodině, takže ani prosím, neposlouchala. Takže prosím, neříkejme jenom 50% jako z toho, co se prohlasovalo ve sněmovně. Prosím, říkejme 100% z toho, co se prohlasovalo ve sněmovně, hlasy SPD.
jako jo. Tak a zvýšení slevy na poplatníka my máme dlouhodobě taky v programu a už jsme to tlačili ve sněmovně půl roku. A právě díky tému zvýšení slevy na poplatníka ty nízkopříjmové skupiny budou mít více. Tak druhou věcí je to, vy jste se ptala na tu první část té otázky, v jaké je to fázi. Ten o daňovém balíčku bude hlasovat Senát podle mých informací 10. prosince a v zápětí to se vrátí do poslanecké sněmovny, protože oni tam snižují tu slevu na poplatníka, chtějí snížit a v této fázi prošlo to zatím jenom hospodářským výborem, zatím v Senátu, takže se to nehlasovalo ještě v Senátu jako v celku a potom chtějí části peněz z toho daňového výnosu ukrojit ještě krajům a obcím. Takže tam udělali určité změny, ale prosím, to důležité, co jsem řekl v úvodu, to si prosím všichni zapamatujme, kdo má špatné informace. SPD hlasovalo proto, aby i nízkopříjmové a středně příjmové skupiny měly více peněz, protože prošlo to zásadní zvýšení slevy na poplatníka. A to je, vnímíme to dohromady, zrušení superhrubé mzdy a zvýšení slevy na poplatníka. Proto všichni a zvláště i ty nízkopříjmové a středně příjmové skupiny budou mít několik tisíc korun, jako v řádu tisíce korun více v peněženkách. Takže prosím, neříkejme, že to není pravda, když já vím, že to je pravda, protože vy říkáte pouze půlku toho, co se prohlasovalo. Říkejme to prosím v celku, ale já jsem rád, že se vám to mohlo vysvětlit. Tak já jenom, paní do Brna, zaprvé se mnou nehádejte. Jakmile se mnou začnete hádat, okamžitě vypínám. Já jsem ten, kdo rozhoduje, tak se mnou laskavě nehádejte. A prosbu pro vás, pro všechny, neptejte se na to, co už tady bylo v minulé hodině vysvětleno podrobně. Protože paní zřejmě vůbec neposlouchala, co se tady hovořilo a ptala se na to jenom, aby mohla Tomiovi Okamurovi vynadat za superhrubou mzdu. Bylo to vysvětlováno. Teďka se to vysvětlovalo znova a proto se na vás na všechny nedostane. Prosím vás, buďme rozumní. Zdravím ho, pány. Prosím, víte o tom, že mají být zrušeny farmářské prodeje? Má to být zákaz z Evropské unie. Děkuji, Luďa. Tak o tom bohužel nevím, to, protože já nejsem expert na teda zemědělství. Je to pro mě nová informace, ale doufám, že tady bude brzo Ivan David, který je v zemědělském výboru Evropského parlamentu a odpoví. A jinak já řeknu, ještě dodám jenom jednu větu. Já teda jsem tady jako host, takže já rád odpovím na všechny otázky samozřejmě a jsem rád, že voláte. Nicméně jako obhajovat jako zavedení superhrubé mzdy, což zavedla vláda ODS a TOP 09. Kalousek, ano, konkrétně co, Kalousek. Což, ano, ale byla to ve vládě ODS a TOP 09, která zvýšila vlastně zdanění pro pracující lidi i ti nízkopříjmové. No prosím, to se na mě nezlobte, ale já jsem vždycky chtěl zrušit superhrubou mzdu, právě protože jsem nesouhlasil s tímhletím podvodem na nízkopříjmové a středně příjmové pracující lidi. Vzpomeňte si na ten rok, tuším 2010, kdy oni zavedli tu superhrubou mzdu. To se snad žádnému pracujícímu člověku nelíbilo, protože jste automaticky došlo ke zvýšenému. Finálně měli občané v peněženkách méně. Jako jo, a to jsme prostě chtěli jenom vrátit, aby měli finálně více. A i kdybych byl jenom u té superhrubé mzdy, bez té slevy na poplatník, ale to už jsem doufám vysvětlil, tak i to zrušení superhrubé mzdy stejně těm nízkopříjmovým lidem aspoň nějaké peníze navíc přineslo. Tak neříkejme, že nepřineslo, to přeci sami víte, že není pravda. Vrací se to zpátky tam, kde to rušil a zavedl tu superhrubou mzdu pan Kalousek s panem Nečasem tenkrát. Vláda ODS a TOP 09 za podpory, tam paní Pík prostě jako odpadlíku z věcí veřejných. To takže tam se snad opravdu vracet nechceme. Takže přestaňme prosím tady, už jsem to vysvětlil v první hodině, tady opakovat ty kliše, co tady říkají média, která jsou proti SPD, ale i proti hnutí ANO a proti panu prezidentovi, protože přeci není pravdou, i kdyby to bylo jenom zrušení superhrubé mzdy, tak stejně i ty nízkopříjmoví dostanou aspoň o něco víc. Ale protože tam ta sleva na poplatníka navíc jsme prohlasovali, to byl taky návrh SPD, my jsme tam měli naše pozměňováky, tak i ty nízkopříjmoví právě díky tomu dostanou adekvátně více. Ještě více, než kdyby se jenom zrušila ta superhrubá mzda, takže si myslím, že to ke spokojenosti všech a my právě SPD, program SPD je, aby zvláště ti nízkopříjmoví a středně příjmoví lidi, ať jsou to důchodci anebo pracující lidi, aby ti měli více. A to přesně naplňuje to, že se prohlasovala i to zrušení slevy na poplatníka. Tak další telefonát, dobrý večer, slyšíme se. Dobrý den,
chci vás taky pozdravit a měla bych otázku nebo spíš přání na pana Okamuru. Ano. Já jsem důchodce a strašně se mi dotýká, jak každý půl říká, ohrožená skupina. Když ano. si to dáte dohromady s tím novým zákonem o očkování, oni už takhle lidi jsou na ty důchodce dost naštvaný. Nebudeme se muset obávat dalších represí nebo dalších nějakých útoků vůči našim osnám, vůči nám, starým lidem? No, děkuji za ten telefonát, protože já bych určitě rád oddělil jako paušálně důchodce a ohroženou skupinu. Já myslím, že mezi tím není úplně rovnítko. Jako jo, Já vám nechci skákat do řeči, pane Tomio, ale já mám spoustu kamarádů, kteří jsou v mým věku, důchodců, ženy, teda jsou to většinou ženy, ale vím, že dost jich je vystrašených a že mají z toho opravdu hrůzu, protože jak to zní, jakmile otevřete noviny nebo televizní noviny, ohrožená skupina důchodci, podíváte se na nějakou manifestaci s mladejma, ohrožená skupina důchodci, takže ono to opravdu psychicky strašně působí. Určitě. Nedá se to nějak jinak mluvit, nějak jinak vysvětlovat. Ano. Termín. Ano. Máte, já s váma úplně soucítím, máte do jisté míry určitě pravdu, děkuju za ten telefonát. A my sice máme v médiích jako na tohleto dost malý vliv, nebo téměř žádný, ale máte pravdu, že je potřeba upřesnit toho, komu mluvíme, protože je přeci úplný rozdíl, když je nějakému seniorovi prostě 85 let, že jo, a má opravdu značné zdravotní problémy, je úplně něco jiného, když je někomu 65 let a je prostě plný energie a dneska 65 let není žádný věk, že jo, je to úplně něco jiného, když mojí babičce bylo 70 let v roce, já nevím, v 80. letech minulého století a dneska je to úplně jiný věk a jiná, nebo značná část občanů má úplně jinou kondici, tím mám na mysli lepší, že jo, mnohem, jako že se změnily stravovací návyky, že jo, a jako a tak dále. To znamená, děkuju za ten podnět, určitě je to tak, jak říkáte, protože a je mi to líto, že jsou takhle vystrašeni, tak tu politiku dělá vláda, no, ale rozhodně to, co vás můžu ubezpečit je, že my, třeba to očkování, jak jste říkala, no to opravdu my se k tomu stavíme absolutně zásadně, že prostě, aby, no chraň Bůh, aby někdo přišel s návrhem, helejte, tak jsou tady seniori, ohrožená skupina, plošně naočkujme. No tak to přes pede neprojde a to je zrovna ten okamžik, který je okamžitě na ústavní stížnost na to, aby jsme šli do ulic, protože to vám můžu teda garantovat, že to teda je absolutně nepřijatelný a dokonce i taková diskuze je pro mě úplně nepřijatelná, jo, takže to vás můžu ubezpečit, že my budeme ze všech sil bránit a je úplně jedno, jestli jsou to seniori nebo jestli jsou to mladší lidé, ale takýmto způsobem paušalizovat a někoho nutit k někomu a brát si jako rukojmí v podstatě to vás můžu ubezpečit, že se na nás můžete spolehnout v tomhletom. Tak k tomu je další v rámci otázka. Našich možností samozřejmě 19 hlasů, ale myslím, že ty možnosti celkem i tak jako tak se dají projednat. Dobrý večer oběma váženým pánům a zdravím všechny vás ten se. Pane Okamuro, ohledně toho očkování, kdyby to dopadlo tak, že to bude povinné, co když napíšu na ruskou ambasádu a vakcínu si na vlastní náklady pořídím z Ruska se všemi dokumenty a návodem k aplikaci? Budu v tom případě taky vyhnanec, jako kdybych nebyl očkován vůbec? Hodně lidí nezávisle na sobě potvrzují, že izoprinosin a jeho polské varianty fungují. Děkuji za odpověď, Michal z Havlíčkova Brodu. A já jenom dodám, že jsem se o tom izoprinosinu zajímal teďka po tom covidu a představte si na dotaz jednoho lékaře, proč izoprinosin není a on funguje. Pan doktor Berand, tak píšete, vyléčil 40 pacientů bez následku. Ano, v domově důchodců a velmi vysokého věku. Ano. Tak oni řekli, že neprošli zkouškami SÚKL, tedy Státní ústav kontroly léčiv, že izoprinosin neprošel státními zkouškami na koronavirus. No. Tak proto se nesmí používat. Tak a tohle to je problém, musím říct, a já už jsem o tom mluvil ve sněmovně už opakovaně, že vlastně vláda účelově netestuje léky na covid. A místo, aby se hledal lék a prevence, tak vlastně se investuje do nakupování vakcíny, ještě neozkoušené vakcíny a je snaha očkovat. To znamená,
tenhle ten rozpor v podstatě, ten je opravdu velmi viditelný, my jsme si toho všimli už před několika měsíci a neustále tlačíme na vládu, na ministerstvo, bohužel jsme v opozici, že přeci u každé nemoci nebo viru přeci a priori se hledá lék, že jo, jo. A tady právě prokazatelně jsou prostě léky, které prokazatelně do určité míry působí, to je prostě zcela jasné, jo. A dokonce i moji známí, kteří jsou lékaři, tak doma ho mají ten isoprinosin, ho mají opatřený a ví, že jim to zabírá, proto ho mají doma připravený. Ano. To znamená, to je opravdu úplně, bych řekl, neuvěřitelná situace, že odborníci ví, že to zabírá, tak ho mají doma, ale odmítá ho Státní ústav pro kontrolu léčiv, ho odmítá otestovat, ano. Právě proto, aby to nebyla ta alternativa. Protože to je laciné. Protože je to přesně laciný, ano. A protože už totiž u toho isoprinosinu tam uběhla nějaká lhůta, kdy to lze nějak licencovat, proto ty farmaceutické firmy už by na tom nevydělaly. Ano, je to už volně prodejné, volně výrobní. Ano, skončila ta ochranná doba. Přesně. Takže a to je úplně skandální záležitost, ano. Co předvádí vláda hnutí ANO, ČSSD a KSČM. Protože místo, aby oni skutečně otestovali lék, a uvedli lék, na kterém sice žádná farmaceutická firma nevydělá, ale vydělali by na tom občané, no, jejich zdraví, no, i česká ekonomika, tak oni vlastně místo toho se snaží prostě očkovat vakcínou. Jo, a tlačit na očkování vakcíny. A to je opravdu absolutně nepřijatelná záležitost a my tomu prostě bráníme tomu alespoň z opozice, ale když se vytvoří tlak, tak vidíte pana premiéra, jak jeden den něco řekne Andrej Babiš, pak mu spoustu lidí napíše a PR-isti mu řeknou jeho, hele, oni pořád lidi píšou, tak se začne jednou kroutit a vykrucovat. Takže on i ten tlak, když budete psát prostě vládě Andreju Babišovi, a tak pište, protože on je takový nestálý v tomhle tom a nemá jako stálý názory, takže je to trošku kam vítr, tam pláš, takže to i to může zabírat a my mu to říkáme ve sněmovně neustále a samozřejmě na to tlačíme. Tak další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, tady Zdenka Velková z Plzně. Pánové, zdravím vás oba dva a měla bych jednu otázku. Pane Okamuro, prosím vás, nevíte náhodou něco o utajené návštěvě paní Aydan Ozoguzové z Německa, která údajně měla být přední v Česku a vyzvala českou vládu, aby přijala 1500 migrantů. No. Tato madam se narodila v Hamburku a jak podle jména slyšíte, tak to je v Turkině. No, známe ji. V 22 letech si vzala německé občanství. Má dva bratry, kteří provozují islamistický internetový portál Muslimmar. A ještě k tomu bych se chtěla zeptat pana Okamury, jestli ví, co s těma peticema proti výstavbě migrantských center. My, kterou jich ještě máme pár podepsaných a jestli je máme nechávat dál podepisovat. Tak jenom poslechněte si odpověď v rádiu, abychom nebyl... Ano? Děkuju moc a moc vás zdravím. Naschledanou. Ano, taky zdravíme a děkuju za ten dotaz. Takže já to vezmu odzadu. Co se týče petice, určitě posílejte. My bohužel nemáme stále těch 10 000 podpisů, které bychom potřebovali pro veřejné projednání ve sněmovně. Teď jsem se na to koukal, těch podpisů je tam asi 7 000, tuším. Díval jsem se na to v úterý, kdy jsme měli předsednictvo SPD a pro veřejné projednání ve sněmovně potřebujeme 10 000 podpisů. Takže určitě posílejte. Nicméně ty peníze na migrační centrum, už na ty 4 migrační centra, těch 90 milionů, je také v tom rozpočtu, který teďka vláda si chce schválit. Není to 94? No, 90 nebo 95, teď jsem to zapomněl. No prostě je to něco přes 90 milionů. Teďka bohužel, jak jsme to teďka už řešili před, nebo jsem o tom hodně hovořil před dvou měsícema, tak mi teďka vypadly ty jednotky, protože pořád řeším nějaký čísla, ale prostě je to přes 90 milionů. Tak to v podstatě už ta vláda se rozhodla, hnutí ANO, ČSSD s podporou KSČM a ty 4 migrační centra tady evidentně budou. Jo, je to Ústecký kraj, Ústecký kraj, Jihomoravský kraj, Královéhradecký kraj a Praha. Ano. No a když jsem viděl výsledek krajských voleb předtím v říjnu, tak a lidé volí strany jako Piráty a STAN a Hnutí ANO, no tak jak tomu pak máme všemu bránit, že jo? No takže budeme samozřejmě, když se sbírám přes 10 000 podpisů,
tak nám to umožňuje ve sněmovně veřejné projednání, takže budeme na tom pracovat. No a doufám, že uspějeme ve sněmovně, ve volbách do sněmovny příští rok v říjnu tak, abychom mohli být součástí nějaké vládní konstelace, abychom to okamžitě mohli zarazit. No tak prostě co máme, jako děláme, co můžeme. No a teďka ten druhý dotaz, co jste měla, to jsem teďka, počkejte, jste měla hezký dotaz a teď mi to ale vypadlo. Mě taky, počkejte, to já už koukám na další. To je mi ale líto. No právě proto je lepší dávat vždycky jeden dotaz. Ano, je dávat jeden dotaz, protože na ten druhý se omene. No já jsem teďka právě na to, já se teda strašně vám omlouvám. Tak kdyby si vzpomněl, tak to řekneme, jdeme dál. Dotaz. No, omlouvám se. Jo, a prosím vás, jeden dotaz vždycky, tak já teďka zase mám telefonát, ale potom mu už opravdu SMS-ku. Ano. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale, tady Pavel z Jičína. Jenom jsem chtěl, nevím, jestli je to dostupné i na internetu, ale protože byla řeč o těch vakcínách, ta firma AstraZeneca, ta si vymínila vlastně jakousi právní nenapadnutelnost v případě nějakých nehod nebo úmrtí a nebo vedlejších účinků. Ano, ano, ano. Nevím, prosím? Je to pravda, máte pravdu. No jo, já jenom myslím, že by bylo docela dobré to uvíst, aby lidi jako byli předtím ostražití. No, tak to je právě ten problém, no, protože oni to tam uvádí, a velmi správně to tam uvádí, protože jak je ta vakcína narychlo, no tak co taky mají jiný houví, že jo, ale o to skandálnější je, že se má podmiňovat to očkování nějakými výhodami pro ty, co se očkujou, na úkor prostě ústavních práv těch, co se neočkujou. A o tom jsme mluvili v úvodu pořadu, že zítra právě tam náš pozměňovací návrh, abychom na to upozornili a uvidíme, jakým způsobem k tomu přistoupí ostatní strany k tomu hlasování. To je problém, ano. Ono to s tou AstraZeneca není vůbec tak, jak se tady píše. Já o tom budu podrobněji hovořit v pondělí v pořadu na dopisy posluchačů, protože jsou informace z amerických časopisů o této firmě a o tom, jak se to vyvíjelo. Takže teď se tím nebudeme zabývat, ale v pondělí o tom budu hovořit podrobně. Jo? Dobře, děkuju, nechci dál zdržovat a přeju hezký večer. Vám taky děkujeme, naschle. Tak a teď je dobrý večer, Vladimír a Tomio. Nouzový stav vyhlášení nemusí schválit sněmovna. Ano. Prodloužení ano. Ano. Ale nikde nemohu nalézt, proč stačí nadpoloviční většina přítomných poslanců, ne klasická 101, jelikož stav nouze spadá pod ústavní zákon. Prosím o vysvětlení, popřípadě i kde se toto doštu. Přeji hezký den, večer, Tom z Karlových Var. Tak vysvětlím vám to velmi rád, protože to není hlasování o změně ústavního zákona. Tam by to bylo, že musí to být ústavní většina a tak dále. Ale protože to není jako hlasování o tom, že přijímáme nový ústavní zákon nebo novelu ústavního zákona. To už je hlasování o tom ustanovení toho přijatého ústavního zákona. No takže tam je to v podstatě klasické hlasování. Jo, jako o každém jiném zákoně. No takže doufám, že jsem to teďka vysvětlil. Takhle, při každém zákoně musí být 101 hlasů. Ne. Nemusí. Ne. Tam stačí prostá většina. Prostá většina. Ano. Takže to je stejné jako při zákoně. Jako 101 musí být u senátních vratek. U senátních vratek, tak. Jo, je to záleží, že senát... A u prezidentských. Ano, takže ano. 101 je prezidentský veto a senátní vratka. Ano. Jo? Když je to ústavní zákon, tak musí být 3/5, to znamená 120, ano. Anebo 2/3 a 2/3 senátorů. Ale když je to jakýkoliv jiný zákon, tak v podstatě musí být splněn jenom kvorum, že musí být přítomna 1/3 poslanců, což je 67. A pak, když je více než 67, tak vlastně 68 poslanců může skutečně většinově prohlasovávat zákon. Tak. A je na odpovědnosti každé politické strany, tak je tam opozice, koalice, aby tam byly, a to se zase nebojte, že to si každý hlídá, protože to, aby přehlasoval toho druhého, pokud možno, takže o tu neúčast se nemusíme zase bát v takových příležitostech. Další telefonát, ano. Dobrý večer. Dobrý večer, tady je Milan z Oslavan. Já bych se chtěl pana Okomíry zeptat, jestli ví, že parlament Bolívie schválil lék proti tomu koronaviru. Nevím, bohužel. O tom ví. Nevíme, já taky ne. Já bohužel nevím, no. No, jedná se o chlordioxid, tak se to jmenuje, jo? Kysliční chloričity. A chtěli prostě to hnat přes tu Světovou zdravotnickou organizaci a protože jim to tam nepovolili, tak si to schválili sami.
A panu Okamurovi bych třeba navrhl, co by třeba sebral skupinu poslanců a zalitěli se tam podívat a zeptat se, jak to vlastně je s tím lékem. Tak. Protože ten lék prý používají v celé Latinské Americe prakticky. Mm-hmm. Tak. Dobře, děkujeme za dotaz, poslouchejte tak, odpověď rádiu, ano? Tak, naschle. Tak bohužel s tím zaletěním to teď nepůjde, protože poslanská sněmovna je velice citlivá na nákladnější zahraniční cesty ve větších skupinách, protože teďka, jak se snaží všichni šetřit, tak v podstatě moc se tam nepreferujou ty cesty na jiný kontinent ještě ve větší množství poslanců. Takže by nám to asi nikomu mediálně neprošlo a už vůbec, jako, a myslím, že no, asi by to občané pochopili, byť by to mělo nějaké bohulibé záměry. Už asi vím, na jaký dotaz jsem neodpověděl, nevím, jestli to byla paní nebo pán. Někdo se tam ptal, co když si koupí lék z Ruska? To se ptal pán. Aha, z Ruska, jestli by se tady mohl použít. Ano. Já si myslím, že nic nikomu nebrání si použít pro vlastní použití, jako protože je to, že to vaše zdraví, vaše odpovědnost, ano. Ale určitě není možná distribuce, protože veškeré léky, ani abyste ho dával někomu jinému, protože to musí podléhat skutečně schválení toho Státního ústavu pro kontrolu léčiv, který je pod kontrolou ministra zdravotnictví. Ano. Spadá pod ministra zdravotnictví za hnutí ANO, že jo? Hnutí ANO má ministra zdravotnictví. Takže podle mě, co si kdo užije jako pro svoje použití soukromně a bez nikoho, když to nikdo neuvidí, no tak jako... Ale žádný zákon to nezakazuje. Kde není žalobce, není soudce, že jo? No to si umím představit. Otázku, jestli by vám to vůbec oficiálně někdo z té ruské strany... tak možná se to doví sám, že jo, z toho Ruska, ale o tom nechci už teďka spekulovat, ale není možné distribuovat veřejně léky a prodávat, které nemají vlastně, nejsou schváleny státním tím lékovým ústavem. Tak, a teďka, tak to prostě je, já s tím nic neudělám teďka z opozice. Teď vemu zase SMS-ku. Dobrý večer, slyšeli jste o andělských hlídkách? Andělé zdravotníci chtějí naočkovat všechny poslance, kteří budou hlasovat o prodloužení nouzového stavu. Ptá se paní Pálková ze Zlína. O tom jsem neslyšel, co je to andělská hlídka. Já taky ne. Tak o tom jsem ještě neslyšel, takže děkuju za otázku, ale bohužel nejsem se schopný vyjádřit, protože já nevím, co je andělská hlídka. Já taky ne. Omlouvám se. Já jsem to teďka včetl poprvně úplně. Dobrý večer, pánové. Pane Okamuro, jak se budete stavět k očkování na aktuální virus? Ptá se posluchačka. Tak Jela. To už jsme tady si řekli asi třikrát, takže si jsme to slyšeli. Děkuju moc za dotaz. Takže, ano. Ne, že už jsem na to odpovídal už. Ano, už jsme se odpovídal několikrát. Další dotaz. Dobrý den, pánové, mám skvělý plán na oslabení demobloku. Dejme podpis Mikulášovi Minářovi na podporu vzniknu hnutí Lidé pro. Budou-li mít 500 000 podpisů, půjdou do toho s nadějí a dobrý pak uvoleb propadnou a s nimi i sluníčkářské hlasy. Ježiš, tak to je dobrý nápad. No vidíte, tak vy jste úplně rozený PRista a rozený strateg, protože je to tak, že pomoci vzniknout vlastně politické strana Mináře, který ovšem úplně, protože ten jeho projekt je vlastně proimigrační a probruselský, takže on vlastně oslabí, tak, oslabí vlastně, by snížil vlastně výsledek těch stran demobloků a Pirátů a ODS a TOP 09. Protože určitě by nedostal víc jak pod 5% by se, přes 5% by se nedostal. No ale prostě vzal by nějaký procenta jim. No. Tak to je docela vtipný. A máte vlastně pravdu, že vlastně by nebylo špatný mu asi pomoct tomu, aby tu stranu založil, ale ona to nepotřebuje 500 tisíc, jo? Jako, že to... Ne, on to řekl, že chce 500 tisíc. No, že jakoby chce, ale fakt, že mu tam dát vlastně podpis jen tak, aby jsme ho podpořili a on vlastně oslabí ten demoblok potom. I když se nedostane třeba přes 5, tak nějaký procent, to kdyby dostal. to je chytrý. Tak je další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, Olin z Brna. Já se vrátím jenom k těm volbám ještě. Já nevím, jestli je to možný, nebo je to můj naivní názor. Kdyby u těch voleb bylo 95% zástupců z SPD, tak by si mohli ty volby krásně spočítat a nemohlo by dojít k tomu, že potom poskočí topka záhadným způsobem nahoru. Jako. No, jo, takže... no máte do určitý míry, máte samozřejmě pravdu, protože v okamžiku, že by nějaká strana měla 100% účast svých zástupců ve volebních místnostech, tak jsem přesvědčen o tom, že ten výsledek bude určitě u každé takové strany lepší. Je to tak? A samozřejmě ty hlasy té topce poskočily v Praze,
kde naopak no. SPD má jakoby nižší zastoupení. A to tak prostě, to prostě je, proto já jsem chtěl znova poprosit všechny, kdo by nám chtěli pomoct, je to placený, že jo, ty volební komise jsou placený státem, nikoliv, že by SPD někoho podplácelo, a ta odměna je celkem dobrá, protože se ještě navyšovala teďka o 500 korun tuším na den, nebo takhle za ty dva dny. Prosím, přihlášte se za nás do volebních komisí, tam je jediný omezení, že to nemůže být člověk, který je na kandidáce SPD. A to je ze zákona, jo. A přihlášte se nám prosím do volebních komisí, budeme tu výzvu dávat někdy koncem jara a pojďme, ať máme maximální účasti volební komisí, protože pak vidíme pod prsty všem těm zástupcům, i co sčítají naše hlasy, vy zase sčítáte hlasně jako jinýho a oni se pak opravdu bojí s tím něco dělat, protože tam podle mých informací jsem slyšel, jak se znehodnocují volební lístky tím, že to třeba, když nemáme zástupce, tak naše lístky třeba přeškrtnou, ano. Nebo tam něco čárnou, jo, jako tím pádem je znehodnocený. No prostě úplně šílený záležitosti, takže ale ano. Jinak v té Praze, u té topky, ten zvrat vysvětlovali. No, že tam byl výpadek nějaký, že jo? Hodina a půl, no, to je, ale způsobilo to prý, že přišlo velké množství korespondenčních hlasů. No, to je úplně... To je podvod korespondenčních hlasů. No, jasně, tak to jsme teďka viděli v Americe, proto hnutí SPD bylo vždycky proti korespondenční volbě, ale v každém případě, samozřejmě, kdybychom měli 100% účast ve volební komisí všude po celé republice, tak 100% bych řekl, že můžeme mít i o 1-2% víc, než máme. To tak, jo, jo. Tak byste si ty volby mohli spočítat kompletně. Ano, přesně, no, tak oni, přesně, ale oni to tam počítají ostatní zástupci, každý dostane třeba přidělenou nějaký lístky, co počítá, ale takže bychom si nepočítali my sami sobě, že to takhle neprobíhá, ale je tam ta vzájemná kontrola. Tak jo, díky za zavolání. Mějte se hezky, no, naschle. Tak já musím jít na další otázku, protože to je smršť. Pozor na Čobola. Zase vás podrazí jako v minulých volbách. Standa Plzeň. Kdo to je Čobol? No, já si myslím, že je to přezdívka pana Andreje Babiše. To tak tuším. Aha. Protože už jsem to někde zaznamenal, ale já... Čobolu se říkalo Slováku. No, máš pravdu, je to asi Babiš. No, ne? Ale tak já jenom jsem byl tázán, kdo to asi je, ale já jako takhle to samozřejmě jako nějak nepoužívám v té své politické práci. Co nemáš rád sám, nedělej druhým, ale já chci jenom říci, no tak samozřejmě, tak je to tvrdá debata, já Andrej Babiše znám z toho parlamentu a on samozřejmě říká potom často navenek něco jiného, než od něj slyšíte, nebo se a tak dále, takže přemýšlí samozřejmě nad tím, co je pro něj to nejlepší, ale to my přemýšlíme taky v SPD, co je pro našeho, teda my hlavně, co je pro našeho voliče to nejlepší, jak prosadit program, takže je to tvrdá debata, ale na té úrovni těch vítězů voleb a nebo těch předsedů politických stran, které jsme v parlamentu, tak si myslím, že jako já jsem na tu tvrdou debatu zvyklý a od toho tam jsem, abych dokázal co nejlíp prosazovat náš program, takže já to víte, že tam jsou i různý podrazy na nás a různý prostě tohle, ale s tím prostředím prostě potřeba pracovat a já jsem to připravený s ním pracovat a pracuji s ním a myslím, že se naši voliči můžou spolehnout, že s tím prostředím pracujeme tak, jak nejlépe umíme a na nějaký amatérismus rozhodně není prostor, takže určitě tam podrazy jsou z různých stran tam, je to prostě nemilosrdný politický souboj, prostě bez rukavic v ringu, sněmovna je takový ring, šermuje se tam nejenom ústy, ale i samozřejmě zákulisními praktikami i vůči SPD a zase od toho tam jsme, abych vás ubezpečil, že děláme maximum a že se nenecháme jen tak ostrčit. Tak další telefonát, dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, pane Kapal, to jsem ještě já, Zdenka z Plzně, prosím vás pěkně, já jsem chtěla, dávala jsem tu otázku panu Okamurovi. Jo, tak mi dejte tu první ještě, no já jsem tady na to myslel celou dobu, co jste mi dal. Jo, vím, už vím. Jo, ta Turkyně, jasně, děkuju. A děkuju, že jste zavolala, protože přes... Děkuju, že jste zavolala, protože já se vám přiznám, že už půl hodiny tady nad tím přemýšlím při odpovědění na ty mé otázkama, protože mi to hrozně líto, že taková sympatická paní, jako všichni posluchači Svobodného rádia, že zavolala dva dotazy. A já jsem si nemohl vzpomínat ten první a půl hodiny na tom přemýšlím, jestli si nespomenu, co to první, že mi to bylo strašně líto, že se vám nemohlo odpovědět.
No, takže děkuji, že jste zavolala a úplně jste mi zvedla teďka zase. Já jsem měl dobrou náladu teda, ale teď máme ještě lepší, že je to hrozně milý, že jsme takže si takhle zavolali znova. Jo, je to, a jste skvělá, jste úžasná posluchačka. Takže, no tak tomuhle tomu, jestli ty to můžeš trošku to, já jestli teda vím dobře, tak ta paní skutečně sem přijela, ale nebylo to letos, mě o tom informoval Petr Bystraň, europoslanec AFD, s kterými spolupracujeme a který velice hájili Českou republiku proti migraci, proti tomu, aby nám se Němci, přestože německým poslancem Bundeslágu, ale českého původu za AFD. Takže vím právě, že tady byla na té schůzce, česká vláda tady zatajovala, ale ona to totiž řekla v Německu, že tady byla. Přesně jako, tak, a že, to ale v loni. Ano, ano, ono to bylo v loni. A ona skutečně tady byla, česká vláda se tomu nechtěla přiznat, ale Petr Bystroj mi říkal, že ona to prolákla právě v Německu, že tady byla a že nám tady říkala, že máme přijmout ty migranty. Dokonce nám dávala čísla. Přesně, ale no. Česká vláda hlavně mlčela. No, to je to nejhorší. Ta neřekla ani slovo, jako že tady Andrej byla. Babiš, tady Petříček, minister hranice a ČSSD Andrej Babiš, místo aby se veřejně ohradil, tak opět vlastně, až bych řekl podvodně a servilně, k tomu mlčeli, aby se náhodou nedotkli Německa a Merkelové. No, no, no. A já to považuji za absolutní skandál, protože kdybych já byl ve vládě, tak tohleto, kdyby mi tady měl někdo říkat, no tak já to okamžitě řeknu, jako a řeknu, podívejte se, co mi tady nabízí ty lidi, co mi tady říkají, protože to je prostě normální diktát, co si to vůbec dovoluje. Jako... Ale ono to bylo vidět už při minulých volbách, no. Protože ty si sám říkal, že jste měli už jednání s Andrejem Babišem, a potom dostal telefonát od Merkelový a ze dne na den se úplně otočil a šel za sociální demokracii. No, ale protože to je... poslouchá Brusel a poslouchá Německo. Jenže ono je problém, že jako opravdu Andrej Babiš nás obchoduje, jo. A obchoduje 10 milionů občanů České republiky za svoje několika miliardové dotace ročně. Ano. Takže ona by měla prostě klid, tak se snaží umně vlastně lavírovat mezi tím, aby vyšel vstříc Evropské unii a Merkelový, aby měl dál dotace, že bez těch dotací by jeho firma Agrofert zkrachovala, že jo, to víme všichni, že jo. A aby vlastně tady se udržel v politice. Jenže ono už čím dál víc lidí se toho všímá, protože už je u vlády dost dlouho a čím dál víc lidí už otvírá oči a vidí, jak to vlastně ve skutečnosti. No jo, to mi jo, jenomže, a teď je důležitá otázka, kdyby nebylo Andreje Babiše, který přece jenom spolu s prezidentem Zemanem trošku brání té migraci, tak by se potom kdo dostal? Vy byste museli vyhrát volby, abyste mohli se tomu bránili. No. Kdo jiný než Andrej Babiš? No, tak, já tam jinýho nevidím v tak tom. Tak já bych to znovu ještě jednou zopakoval. On přeci tý migraci vůbec nebrání. Ale... On je ten, který tady přeci buduje ty 4 migrační centra za 90 milionů. A on je ten, jehož europoslanci hlasují v Bruselu neustále vždycky, pro migraci. Ano. A pro migraci z Afriky. To znamená, u něj je to přeci divadýlko. On nebrání přeci. On právě to dělá u mě tak, ale tak jako to mám, já to mám prokouklý, já o tom mluvím veřejně, ale prostě to žila republika 10 milionů lidí a každý má potom, si prostě volí koho chce, že jo, to je v pořádku, ale takže on vlastně tam, kde tý Evropské unii potřebuje jakoby ukázat, že jim jde na ruku, tak tam to dělá. Ano. A zároveň tady vlastně ohlupuje českého voliče, ale čím víc lidí už otvírá oči, že vlastně on ve skutečnosti je pro imigrační. Mimochodem, vidíte to i na jednání Polska a Maďarska. Jo, ani polský premiér, ani maďarský premiér už se úplně s Andrejem Babišem přestali bavit. Všimli jste si toho? Protože oni vlastně jsou peskovaní za takzvaný nedodržování právního státu, což je jenom vymyšlený termín na šikanu neposlušných států Evropské unie. A zatímco Andrej Babiš v srpnu odsouhlasil, že celá Česká republika a občané budou ručit až do roku 2057 za dluhopisy Evropské unie, za 750 miliard euro, z čehož ale 40% jde Španělsku a Itálii krachujícím, kterým už samostatně nechce nikdo půjčit, aby se nerozpadla Evropská unie a eurozóna, tak vlastně my vlastně každý z nás, jo, od nás ta vláda hnutí ANO, ČSSD, KSČM, ale i za podpory demobloku, protože to je na základě usnesení sněmovny, tak nás všechny vlastně nechali ručit do roku 2057 za evropský dluhopisy. Ten, kdo se proti tomu staví, je naopak Polsko a Maďarsko, že jo, a vzájemně si kryjou záda. Ale oni taky s tím souhlasili. No,
souhlas... Oni to taky souhlasili. Počkejte, oni s tím sice souhlasili finálně, ale po výtkách a byly tam ústupky, takže oni museli z toho dát totiž mnohem víc peněz. To už jsme tady tak, probírali. Ano. Oni jim z toho museli dát mnohem víc peněz, což vůbec neodpovídá v podstatě jejich počtu obyvatel. A teprve souhlasili, když dostali spoustu peněz. Andrej Babiš vlastně, a byly k tomu i články, že jo, že vlastně my jsme byli státem, který nejvíc prohrál z těch 27 zemí. Z 27 zemí. My jsme dostali... Nejvíc odrbaný jsme. Ano, byli. Ano. Vlastně my jsme dostali v přepočtu na počet obyvatel v podstatě nejméně peněz. Ano. Ještě se stáváme od roku 2021 do roku 2027 v součtu, se stáváme plátcem do Evropské unie, to chci zdůraznit. Čistým. Čistým plátcem se stáváme v součtu těch následujících 6 let, jako jo, což je, jo, a ještě dostaneme peněz z toho fondu, ale stejně budeme čistým plátcem. A vlastně Andrej Babiš nedojednal žádné výhody pro Českou republiku na rozdíl od Polska a Maďarska. Takže oni s tím souhlasili, protože se jim to vyplatilo ekonomicky. A Andrej Babiš nás vlastně opět jenom zobchodoval, že prodal. Ano, protože výměnou za to, že ho nechají v klidu inkasovat ty miliardové dotace pro Agrofert, tak nás prostě prodal. A tohle ten moment mě teda strašně rozčílil, teda musím říct, že to je normální podraz, vám řeknu na lidi. Jo, takže já ti chci jenom říct, že to, co jsi říkal, on velice umně. Jakoby se snaží tady říkat trošku něco jiného, ale... a protože má mediální sílu, ale od toho jsme tady zase my a od toho i svobodné, jsem rád, že to tady můžu říkat ve svobodném rádiu, aby jsme zase dali ty informace z druhé strany, jak je to ve skutečnosti. A ty si říkal, jestli je lepší Demoblok nebo Andrej Babiš. No tak to opravdu, tak samozřejmě, když si vezmu Piráta, no Pirát nebo ODS, která tady spolu s ČSSD rozkradli republiku, vlastně, vlastně to jsou dvě strany, které mají nejvíc vlastně zavřených politiků i odsouzených politiků, ty se podíleli spolu s KDU, ČSL, že to, tak to bylo taky nejčastěji u vlády, spolu, tady ty tři strany byly nejčastěji u vlády, takže jsou to všechny ty privatizace vlastně vody taky, že jo, jako ty to mají ty Veoly a všechno, to bylo všechno politici prostě ODS, ČSSD a KDU, ČSL, jo. A musím říct, že teda je samozřejmě otázkou, kdo je lepší, kdo je horší, ale samozřejmě platí, že zatímco třeba ty strany takzvaného demobloku, vlastně pro ně, oni se vůbec nechtějí bavit s námi jako s vlasteneckou stranou, tak Andrej Babiš, protože je businessman, tak on bude dělat vždycky to, co je pro něj výhodný osobně. To znamená, je ochotný se bavit i s SPD, s vlasteneckou stranou. Takže jestli to otázkou je, jako, že on se bude bavit jenom v případě, že bude v koutě, že jo, finálně, jo. Ano, proto musíte nejvíc získat tak, největší tak, počet mandátů. Tak, takže když se mě zeptáš, jakoby s kým a jak, no tak samozřejmě pak, když se nějaká strana s vámi nechce vůbec bavit, no tak těžko můžu něco posouvat, že jo. Jo, my tu upřímně se s Pirátama taky nechceme moc bavit a se ODS-kou, jo. Protože teda ušpinice ODS-kou, která má opravdu rozkradla tu zemi úplně totálně, jako ty privatizační skandály a i teď vlastně politikům ČSSD, ODS a mimochodem i KSČM hrozí až 16 let vězení, jak víte, v Ústeckém a v Karlovarském kraji. Teďka bude probíhat soud za rozkrádání vlastně dotací z Evropské unie, takzvaný ROP Severozápad, že jo, a jsou to dotace v miliardách, jako jo, tak teď jim hrozí 16 let vězení, no tak to jsou opravdu strany, kde je to pro nás jako problém, protože my nechceme nikdy spolupracovat se stranou, která má prostě prokazatelné korupčníky a odsouzené hlavně korupčníky ve vězení. Což ve sněmovně mezi poslanci ano, nikdo takový není, teda musím zase říct, jo. No, tak mají tam Faltinka. Ten není ale odsouzený. Není odsouzený. No, ani obviněn dokonce. Není ani obviněn, ale pěkný ptáček to je. No jasně, ale takhle, já nevím, já proto nemám důkazy u pana Faltýnka. Já jenom to, co jsem četl. A já opravdu, jako, já se nechci nikoho zastávat, jo, ale já poté, co jsem si prošel ve sněmovně tím, jak mě chtěli odvolat z místo předsedy sněmovny za vymyšlenou kauzu tábor Lety, kdy já jsem se jenom ohrazoval v podstatě proti tomu, že tehdejší minister Herman z KDU ČSL, že vlastně za 100 miliony to tam vykupoval, 100 miliony z veřejných peněz a za to mě chtěli vlastně odvolat ze sněmovny. Policie to prošetřila, bylo na mě asi 10 trestních oznámení od všech různých těch romských aktivistických organizací a různých složníkářských neziskovek. Po půl roce policie na základě znaleckých posudků zjistila, že jsem nic neudělal, ani jsem nic špatně neřekl dokonce, ani historicky dokonce jsem nic špatně neřekl.
a už bych měl být půl roku odvolaný, zdiskreditovaný a málem odsouzený. Takže já opravdu, nezlobte se na mě, ale i když řeknete jméno Faltýnek a kdokoliv jiný, prostě já nebudu... Prezumce nevím. Já o nikom nebudu říkat to, že já jsem si sám, i s Úsvitem. Vzpomeňte si, jak oni říkali, že jsem vytuneloval Úsvit. Ano, ano, policie ano. Mě prošetřila, dokonce všechny moje účty jsou kolem a zjistili, že jsem nic nevytuneloval. Jako už je to mimochodem 7 let stará kauza. Jako jo, já jsem nebyl ani obviněný, ani stíhaný jsem nebyl. Takže z tohoto pohledu, kdybyste řekli jméno kohokoliv, tak ode mě neuslyšíte, je to gauner nebo někdo, protože prostě proto nemám důkazy a dokud nebude odsouzený, tak já to prostě říkat nebudu, protože Okamura už by musel být tím pádem odsouzený 100krát, tím myslím mediálně, už bych musel být 100krát popravený demoblokem, jako jo, a všema těma ODSákama. Mimochodem pro moje odvolání z místopředsedy sněmovny hlasovali Václav Klaus mladší. Ano, prostě, to. No to byl podraz úplně strašný, teda šílený úplně. A musím říct teda, naopak Jarda Foldyna proto nehlasoval, a to byl ještě v ČSSD. Jako jo, a chtěl jsem teda říct, že proto, ať řeknete jméno tady, prostě Faltýnek nebo něco, prostě já, co nemáš rád, druhým nedělej sám, dokud nebude odsouzený, tak někdo kdokoliv, tak já prostě radši budu čekat, protože znova říkám, já už bych musel být odsouzený minimálně 2krát za úplně vymyšlený kauzy, jenom z důvodu, že mě chtěla politická konkurence a zákulisní moci odstranit z politiky, že jsem prostě nepohodlnej. Jo, jako jo. No takže, jako prosím o pochopení v tomhletom, já že... Já jsem krát tady hovořil proto, no. Že když jsem se zamýšlel, já vím, že Andrej Babiš není žádný lumen, ale když jsem se zamýšlel, že by tam byli potom Piráti, ODSK a vůbec... No tak to by bylo podle mě ještě ta horší varianta. To by byla horší varianta, tak jsem to myslel. No ne, protože tam je u toho hnutí, ano, je určitá výhoda, že oni jsou tvární, protože oni nemají vlastně žádný program. Program nemají. No. Oni nemají žádný jako ideologický program ani. No, nemají. Protože my jsme třeba vlastenecká strana, jsme pro přímou demokracii, prosazujeme. Prostě hnedka se ví, co a jak, jo. Ale vlastně, když si řeknete, co je hlavní programový bod hnutí ANO, no tak kromě sloganu ANO bude líp, jak otázku je komu, a tak vlastně si nikdo nemůže vzpomenout ani na programový bod, že jo, jako jo, to znamená třeba u Pirátů si hnedka všichni vzpomenou legalizace drog, že jo, třeba, jo, a migrace. Třeba, prosazují migraci. To znamená, což je na jednu stranu výhoda, protože když voliči ví u nějaké strany 2-3 programový body, tak je to velká výhoda té strany, protože ví, proč ji potom volí, že jo. No a evidentně je tady dost voličů, kteří chtějí migraci do České republiky a chtějí legalizaci drog, což, takže což pro mě je úplně nepřijatelný, že jo. Já z tohoto pohledu musím říci, že samozřejmě stále je lepší hovořit s někým, kdo je tvárný, kdo je ochoten se přizpůsobit programu SPD, ano. Jenom aby byl u moci, ano, já s tím což je naopak vítaná situace, než když je tam pirát, s kterým se přeci nemůžeme dohodnout, nebo stan, jo, to jsou ty, kterým se nedohodneš na ničem. To jsou ty starostové nezávislí, no. Anebo KDU, nebo TOP 09, který otevřeně všichni říkají, že chtějí přijmout euro a že chtějí migraci. No a že chtějí vlastně, aby nám určoval Brusel, jak máme žít. Takže tam v podstatě se s nima nemůžeme dohodnout na nic, protože oni neustoupí z toho svýho programu. No a my z tohoto pohledu nemůžeme ustoupit taky. No. Jako kde bychom dělali kompromis teda, no, že právě proto říkám, jedinej ANO je potenciální partner. No, přesto všechno v podstatě oni jsou ti, kteří jsou ochotní se bavit. Přesně já vůbec nechci říkat, kdo je potenciální partner, to z toho důvodu, ať volič napoví. Musí volič, rozhodne volič musí napovědět ve volbách. Ale řeknu jednu věc. No. Pokud, teď záleží na tom, jestli by se Babiš dal dohromady s Bartošem. Já to v podstatě o tom pochybuji. Já si myslím, že Andrej Babiš je ochotný dát se dohromady s kýmkoliv, ale myslím, že pro něj je první varianta, v případě, že mu to bude vyjde, tak to bude ANO a ODS. Věřte, že mám spoustu kulárních informací z první ruky zcela. Musel by se ale měnit předseda. Že Petr Fiala řekl, že s Andrejem Babišem nepůjde, no, protože chce být premiér. Ono to nebude tak jednoduchý. Ono to není tak, jak říkáš. Protože, ale teďka jo, ne, že jsem to jako říkal, já vím, že jsme v rádiu, ale berte to čistě jako mé domněnky, ale na základní zkušenosti. Víte, ono v té ODS už je tak obrovský tlak, že chtějí být u Lizu.
že chtějí být u zakázek, proto oni budou chtít ministerstvo dopravy zase. Oni budou chtít ty ministerstva, oni budou chtít ty ministerstva, kde jsou největší veřejné zakázky, aby to mohli přiklepávat zase svým firmám. A věřte mi, že ten tlak je tam tak velký už, jako podle mých informací, že oni radši vystrčí Petra Fialu a dají mu třeba předsedu sněmovny, aby byl v klidu, nebo ministra školství, a domluví se s tím, hele, my ti dáme adekvátní důstojný post a nech nás, ať si uděláme vládu, ať si uděláme naše kšefty. Já mám ODSku úplně přečtenou. To z toho já se taky bojím, ale že já, se spojí ale ODSka to, já vím, o čem se mluví. Jako jo, to znamená, věř mi, že Petr Fiala není v ideálně překážkou, kde jim to vyšlo. A dokonce není překážkou ani to, že oni jdou dovole v koalici TOP 09 KDU ODS. Protože já ti garantuju, že v případě, že by ODS mohla být u vlády, tak první den po volbách v uvozovkách klidně hodí TOP 09 a KDU ČSL přes palubu, protože radši budou mít ty miliardový kšefty, který se zase budou rozdělovat. Jako předtím. A radši dají Petrovi Fialovi důstojnou pozici buď předsedu sněmovny nebo ministra školství a místo předsedu vlády zároveň, aby se cítil dobře, aby to nebylo ostudný, aby to bylo zdůvodnitelný a hurá na ministerstva, takže jako kde budou už to. Takže toto je podle mého názoru, jak to tak vnímám, varianta číslo 1 pro Andreje Babiše, kdyby mu to vyšlo. Samozřejmě, kdyby mu to nevyšlo, no tak pak zbývá jednání s SPD, který je samozřejmě pro něj velmi bolestivý, protože on je prounijní, on prostě nutně potřebuje sosat se Evropské unie dotace, on nutně potřebuje hrát tu dvojí hru, protože tam ten střed zájmu skutečně je. Ať zákonný nebo ne, ať klidně zákonný, ale je to střed zájmu v tom slova významu. Já teďka nemluvím v tom významu jakoby zákonnosti, ale je faktickém. Jo, a to vidíme i na tom konání vlastně, jo, že mluví jinak pro Brusel a mluví jinak tady, aby vlastně prošel, že jo. To znamená, to se mně třeba nemůže stát vůbec, že jo, protože já nejsem závislý na Evropské unii ani na nějaký dotaci Evropské unie, proto prostě čistě jdu za programem, že jo. A za naším voličem a za programem, že jo. To znamená, no a ti Piráti, Andrej Babiš doufá, jako samozřejmě dej jim i částečně na ruku, už že jim pouští některé zákony Pirátům ve sněmovně, ale doufá marně, protože s Pirátama to by byla pro něj velmi špatná situace. A Bartoš je hrozně ambiciozní. No o to nejde, ale Piráti jsou, oni se chovají opravdu, oni mají velmi podivný návrhy, protože oni jsou schopní každýho zdanit a každýho netka úplně. To je taková jako opravdu levicová extremistická strana, která je ochotná prostě zabrat soukromí obydlí. Jakože když jsme to viděli, to je úplná anarchie zleva zprava, protože to vidíme, že na jednu stranu to může pro třeba některý lidi vypadat líbivě, ale když vidíme jejich práci ve sněmovně, kdy oni ani nejsou schopní v podstatě nic prosadit, protože právě je takový živelný všechno a chovají se teda jako velice podivně, jako jo, to znamená, to není strana pro normálního pracujícího člověka, jo, to je taková něco mezi elitou a takovýma levicovejma, jakoby takovýma extremistickýma nápadama, jako mně to připadá jako úplně takový. Já jim přirovnávám k anarchistům. No, protože když na jednu stranu prosazujete prostě islamizaci a prostě migraci a jako a tak dále, to prostě jsou úplně, jako úplně takový podivné věci, že oni většinou nemají ani děti, že jo, v té sněmovně, jo, nebo ne, jsou mladší od toho, takže ani tu odpovědnost se cítí, nevím, jak to tam je. Ale v každém případě bych odpověděl na tu tvoji otázku, tak musím říct, že ty Piráti určitě není pro Andreje Babiše varianta číslo 1. Číslo 1 je jednoznačně koalice hnutí ANO s ODS, podle mýho názoru. Uvidíme po volbách. No samozřejmě, protože Andrej Babiš počítá, že se tam KSČM a ČSSD nemusí dostat. Proto to říkám už na základě této premisy, tak jednoznačně by to bylo s ODS, což si myslím, že i pro voliče ANO velký zklamání, protože přeci hnutí ANO původně chtěli volit proto, že chtěli vystrčit ODSku. Jenže Andrej Babiš je ochotný vládnout s kýmkoliv téměř, jenom mu nesmíte šáhnout na jeho dotace v podstatě z Evropské unie pro Agrofert. Takže my naopak musíme udělat co nejlepší výsledek, aby se SPD se muselo počítat. A není to nerealistický, protože přeci v minulých volbách už se s námi jednalo o vládní konstelaci, protože jsme měli velmi dobrý výsledek a byla zajímavá konstelace početně. Takže to není vůbec říše snů, naopak je to zcela reálný cíl, který už jsme vlastně se k němu blížili, takže doufám, že budeme mít dobrý výsledek a ty průzkumy teďka ty poslední nám dávají velmi dobré průzkumy.
protože v okamžiku, že nám už tři agentury dali 9, 8,8 a 8,5, tak víme, že nám vlastně nikdy žádná výzkumná agentura nám nedala stejná procenta, co jsme měli reálně. Vždycky o 3-4 míň. Vždycky o 3-4 míň. To znamená, v okamžiku, že nám už tři agentury za sebou, vlastně Median, Kantar a STEM nám dávali, teď nám dali, všechny tři nám dali, CVVM nepočítám, protože to jsou... Ne, to jsou ČSSD. No, tak to je ČSSD, že jo, takže ty nám dávají vždycky půlku, to je vždycky potřeba vynásobit jednou tolik. Ale nám dali 8,8, 8,5 a 9, tak to znamená, že reální naše preference jsou 11 až 12% dneska. A to by byl velmi dobrý výsledek, jako tím směrem, doufám, že to ještě poroste, aby se skutečně nemohli SPD vyšoupnout. Přesně, a pak bychom si opravdu dupli, a to si spolehněte, že v tom, že se ve sněmovně pohybovat umím, jenom bych potřeboval trošku posílit a teda rozhodně teda bychom si teda náš program na něj, bychom si teda opravdu dupli, aby byl plněn. Tak máme pomalu čtvrt na 11, takže vážení přátelé, to byl dnešní povídání s předsedou hnutí SPD Tomiem Okamurou. Tomio, díky, že jsi si udělal na mě čas, my se potom dole domluvíme na leden a přeju ti, aby jste v té sněmovně válčili, co to jde. Tak děkuju taky moc, no a protože teda to bude až leden, tak já vám musím popřát, nebo rád bych vám popřál hezký svátky, hezkýho Silvestra, šťastný nový rok. Vím, že to takhle, jestli chceš ještě před Vánoci přijet, nám to nevadí. No uvidíme, musíme se podívat do programu, protože tam bude i náročná sněmovna, že jo, ale rád bych přišel, tak uvidíme, ale v každém případě, kdybychom se neslyšeli už, tak zní to trošku v přestihu, ale protože sem chodím pravidelně a mám vás rád, tak bych vám takhle popsal a pojďme mít dobrou náladu. Ono to snad dobře dopadne. Ano, a těším se s váma zase slyšenou. Vážení přátelé, to bylo dnešní povídání. Já teď pustím písničku a předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. Od ze studia Beta je to všechno a já vám přeji dobrou noc.